zazněly andělské zvonky a my můžeme začít takovou lehce podušičkovou dušičku K, která symbolicky vlastně, teď mi to došlo, to mi nenapadlo, že jsou ty dušičky a je to možná poslední taková duše K tady v divadle Kampa, takže to tak jako možná to tak ty dušičky k tomu patří, k tomu, že to tak jako odumíráme tady. Zítra bude ještě taková malá dušeká tady v rámci benefice pro Lemniskátu. Martina Pražákova bude hovořit o koních a o terapii s koňma. Takže to bude taky tak ještě udělaný jako taková částečná dušeká. A ta prosincová, dovolte, abych teďka, vážení hoste, dovol ještě chvilku, abych tady dal reklamní okénko. To je trpělivý Václav, on je klidný. Já vám ho potom představím, pokud nezapomenu jeho jméno. V prosinci ta duše K bude s Milanem Calápkem, uzavřeme cyklus Shakespeareů, třetím Shakespearem, ale bude to provedeno v pokusném novém prostoru v Levitově mlýně, který můžete najít taky pod názvem Velký mlýn Praha. A je to nádherná budova, kterou neuvěřitelně rekonstruuje Pavel Kocourek s Bárou Růžičkovou. Mají to v pronájmu od Prahy 8 a dělají tam, zatím mají krásnou kavárnu, knihovnu, čítárnu a takový sál. Postupně chtějí postupovat dál v té rekonstrukci a my tak s nimi vedeme debaty o možnostech tam něco dělat. A první pokus je 9. prosince, ta duše K bude udělána tam odsaď, pokusně. Takže kdyby náhodou někdo chtěl na tu duši K přijít, tak nechoďte sem. Levitův mlýn, je to u Libeňského zámečku, najdete to snadno, je to tam u řeky, je to krásný prostě. No mlýn bývá u vody, že jo, to je jasný. Takže ona i vevnitř byla voda několikrát. V tom, to byla voda na náš mlýn. Takže tam, pak ještě jedno reklamní okénko si tady dovolím. Já jsem natočil audioknihu Sokratova obhajoba, což je Platonův text, který on tehdy napsal jako svůj zápis řeči, kterou Sokrates pronesl před aténským soudem, před 501 spoluobčanem, kteří byli těmi soudci, bylo jich 501. A on tam s nimi mluví v momentě, kdy mu byl navržen trest smrti a on tam vysvětluje své pojetí té situace. Je to neuvěřitelně krásný text, velmi soudobej, překvapivě platí i dneska. A my jsme se rozhodli, že kromě toho, že to existuje jako audiozáznam, že to sehrajeme občas na jevišti a bude to 15. listopadu v klubu Lávka, to sehrajeme, a 13. prosince v klubu Lívanec, což je v Horním Bezděkově u Unhoště, nádherný prostor, který tam Jirka Stupka prostě zakoupil a buduje tam takové centrum, zve tam místní lidi za kulturou, za divadlem, tak tam to bude 13. prosince. Tak kdybyste měli chuť 15. listopadu nebo 13. prosince, Lávka nebo Lívanec, všechno je od L, aby se to dobře pamatovalo. A i tam je to V, Lávka, Lívanec, je to prostě podobná slova, jsou to, jak to jistě znáte s těmi slovy, vezmete slovo láska, jedno slovo vyndáte, jedno písmeno vyndáte, čtyři písmena změníte, máte slovo pivo a to nemůže být náhoda. A tím se už dostáváme k dnešnímu tématu, k přeskupování. Nemáme ten nápoj na to. Nemáme ten nápoj, dostáváme se k tomu přeskupování reality, k tomu společnému snění, k tomu, jak vnímáme některé věci. A když z nich pár věcí vyndáme, pár jich předěláme, získáváme překvapivě něco úplně jiného, co zároveň může klidně s tím prvním souviset. A proto dnešním hostem je pan Václav Němeček. To je on. Je zde na doporučení své manželky, která mi napsala takový e-mail. Zda bych nechtěl jako hosta Václava. Je to dobrá žena, je, myslím, přítomná i v sále. Ano. A podporuje svého muže. Tak jsme se potom sešli v Brně. V Brně jsme se sešli, abychom se potkali, seznámili a pohovořili.
a dohodli jsme se, že tu dušiká teda společně tady uděláme. A vlastně možná je to zajímavé, že to bude taková ta závěrečná tady v tomhletom prostoru. Tak já poprosím Václava, aby řekl pár slov o sobě, o své cestě, o svém portfoliu, o své nabídce, kterou tady dneska nabídneš publiku, abyste se mohli taky vyptávat a ptát. Václav je taková košatá bytost. Není to takový jenom zaměřený úzce. Člověk, někomu kvičí slabá baterie, prosím vás. A já to nejsem, protože jsem mobil nechal v šatně. Někomu z diváků dochází šťáva, takže nezapomeňte se dobít tady. Existují u vás ale tři poruchy takový zvláštní. Jmenuje se to nomofobie. Jsou to nové takové diagnózy, týkají se mobilů. A jedna porucha je, že ty lidi mají strach, že se jim vybije baterka. A oni to mají řešený tak, že mají několik nabitých baterek u sebe, pokud možná aspoň tři. Nebo nějakou tu powerbanku pro jistotu, kdyby to jako nějak... Ale hlavně už nabitou, aby jenom vyměnili a jedou dál. Jako, jo? Když by tam nebylo ta možnost nějak nabíjet. Druhá porucha je strach z toho, že nebudeš mít pokrytí operátorem. Takže tito lidé mají od všech operátorů simky, a aby prostě pořád byli online. A třetí porucha je, ta je možná už nejvíc blízká tady dnešnímu tématu, to je moment, kdy tobě zavrní v kapse mobil, který tam není. No. To znamená, tam na tom místě, kde obvykle je ten mobil, kde obvykle vrní, tomu člověku zavrní, on tam sahne a zjistí, že mobil je jinde. A to už je taky porucha, která existuje. Pak je čtvrtá porucha, ta se stala i mně, že jsem během hovoru hledal mobil. Jo, jsem s někým tak jako klábosil a říkám si, Hergo, kde mám mobil? Tak, to jsem se musel nad sebou hodně zamyslet tehdy. Tak to je jenom, jak to zakvičelo. Václave, řekni teda něco o sobě, o své cestě. Já vždycky žádám hosty, aby to řekli sami, protože nemám rád, když moderátor mluví o hostech a host to potom opravuje celou dobu a říká, no ono to není úplně takhle. Tak nám řekni, jak to je. Neboli případně manželka přijde to upřesnit. Jasně, takže krásný večer, všechny vás zdravím. Co z vás vidím, tak je hezký vidět zajímavý lidi. Ostatní jsou někde v kvantové temnotě, takže věřím, že tam potenciálně jste. Mluv nahlas i pro ty v té temnotě tam. Ty teďka mluvíš tady pro ty, co vidíš, ale... Tak doufám, rozesmívej se! Doufám, že v té tmě mě vidíte a slyšíte. A děkuju za pozvání do Dušeka. Jsem poctěn, jsem rád tvojí pozvánkou. A to dnešní téma se týká kvantové fyziky a mysli. Mysli. No ne, aby někdo hned rozuměl. No, jako to vlastně. Mysli, jako... Rozumíte. Ale bylo to v té reklamě. No. A možná pár slov o tom, proč tu dneska sedím, jak jsem se k tomu tématu dostal. Já jsem studoval velmi zajímavou školu, která shodou okolností sídlí tady přes řeku, což fakulta jaderná a fyzikálně inženýrská, kde jsme měli témata kvantová mechanika, kvantová elektronika a zabýval jsem se fyzikou a laserama a vlastně celou tou moderní vědou. A bylo to něco, co jsem jako žil a dodneška to jako obrovsky miluju a zbožňuju. Ale když jsem tomu věnoval několik roků, tak jsem začínal zjišťovat, že mi něco schází. Byť to byly velmi jako zajímavé věci a pokrokové věci a... Pardon, vy jste zavřela ty dveře? Přivřela, jo. No, ono jde o vzduch, jo. Ale udělejte, jak myslíte. Jenom na to, to jsem ještě v úvodu neřekl, že tak necháváme jako tak pootevřeno, protože tady některým bude trochu chladno a těm nahoře bude hodně horko. Jo. Protože tady se ještě podařilo to, že nefunguje vzduchotechnika a už nějak není ani vůle od těch majitelů, že by to nějak jako opravili. Takže tady doufejme, že ten dušičkový večer přežijí všichni přítomní v sále. Přestávku neděláme, hovoříme souvisle, kdo potřebuje pauzu, tak si v pohodě odejde, kdo má málo vzduchu, jde se nadýchat, kdo komu je zima, jde se zahřát, můžete ze zdola vylíst nahoru se ohřát a ty ze zhora půjdou dolů, ta se na vzduch.
je možno i cirkulovat během toho představení, tak jako jemně. Pardon, že jsem tě přerušil. Dobrý, jo. Takže tě to po těch dvou, po pár letech ti přišlo, že teda ti něco chybí? Tak, tak. A vlastně ta moje cesta se ubírala takovou vlastně neobvyklou cestou, která se netýkala fyziky, netýkala se techniky, netýkala se vědy, týkala se lidského potenciálu. Vlastně jsem se vydal na takovou jako sebeovlivnou cestu, tak jak mnoho lidí, skrze pobyt ve tmě, šamanský výcvik v mexické poušti, majský zasvěcení, aztécký zasvěcení a celá řada jako zajímavých věcí. A vlastně jsem začal pátrat v té jako druhé části své duše, která se týká nás lidí vlastně. Ale furt jsem k tomu měl takový jako exaktní fyzikálně matematický přístup, v tom smyslu, že jako když už se sebou něco dělám, nebo obecně lidi se sebou něco dělají, tak jsem začínal vidět, že mnoho lidí jako podlíhá takovým jako dojmům, že jako něco už sobě se sebou jako změnili nebo udělali, ale vlastně jejich reálný život tomu neodpovídal. A já jako exaktní člověk prostě hrozně jako mám rád, když teda někdo něco dělá a je to pak i jako vidět. To je vlastně jako ta věda, že jo? Ta je založená na tom, že musím ověřit to, co jsem si jako vydomněnkoval, vyhypotézoval, tak je to opravdu tak, nebo je to prostě hypotéza. A takže vlastně ten můj přístup k tomu, k té životní cestě je vlastně jako takovejhle, takový jako exaktní. A tak jsem se vydal. No, to právě se mi zdálo podezřelé při tom setkání a to se mi líbilo. Takže teď jsem zvědav, co z toho vyplyne ještě dneska večer. No. Exaktního. No, to bude zajímavé. No. Jako závěr může být překvapivý, že nevíme nic, ale uvidíme. To je ten Sokrates. A tak vlastně ta cesta se jako rozvinula dál a dál, až jsem se věnoval práci s mužskýma skupinama a s mužema celý řady roků a to se větvilo a vlastně se jako ukázal takový můj velký talent pro tu práci s lidma a rozvoj jejich potenciálu a podpoře v tom, aby jako rozkvetli, aby žili něco jiného, než jsou zvyklí. Aby jako opustili ty rámce toho svého vnímání a možností. A pokračovalo to dál a dál a už je to pár roků, co s mojí úžasnou ženou děláme krásný projekt Partnerská cesta, který vlastně tuhletu moudrost, ať už z těch východních filozofií, těch jako řekněme západních poznatků vědy, aplikuje do práce s lidma. Takže děláme různý retreaty, děláme výcviky pro páry a celou řadu programů, který vlastně jako pomáhají lidem opustit ten jako běžný rámec toho, co vědí, co si myslí, že je možný, čemu uvěřili, že je možný a to, kým jsou. Vlastně. Takže smyslem toho je vlastně posunout jako ten lidský potenciál jako do nějaký větší roviny, do nějaký evoluční úrovně. A ty metody, které k tomu jako používáme, jsou jako všechny možné. Je to prostě různá práce s meditací, s tělem, s nervovým systémem, s emočním tělem, prostě s hypnózou, s EFT, celá řada věcí. A kvantujete? No, jako, to je hezký otáz. Kvantovat, každý kvantuje. Někdo o tom ví a někdo o tom neví. Mm-hmm. Že každý člověk kvantuje a ten, kdo říká, že kvantuje, tak vlastně v mým pojetí neví, co říká. Jak to? Protože většina lidí používá slovo jako nakvantuju si parkovací místo třeba, jo? Například. Například. To si nekvantuješ, když jedeš parkovat? Já ho prostě hledám a většinou ho najdu. Takže já ho nekvantuju. Ale už tím, že ho hledám, tak ho vlastně... No kvantuju, jo? To, jak řekni to přesně, jak jsi to myslel, že teda nevědí, co říkají, když říkají, že kvantují? No, protože mnoho lidí, když říká pojem kvantuju si něco, tak vlastně oni jako říkají, no já si jako přeju, nebo já si jako zaměřuju to, že to parkovací místo budu mít. Uh-huh. A tomu říkají kvantování. Uh-huh. A jako z hlediska vědy je to úplně nesmysl. Že kvantování jako takový je jako pojem, který se zavedl vlastně se vznikem kvantové fyziky. A kde vlastně se jako postulovalo to, že v mikrosvětě není jakoby spojitá energie, není jako spojitá veličina. Zjednodušeně řečeno, když bych měřil teplotu v mikrosvětě, tak nemůžu naměřit třeba 1,15 stupňů a 1,16 stupňů, ale můžu naměřit buď to 1, 2, 3 nebo 5. Nic jiného mezi tím není. Co? Jak je to možný? 4 tam už není? Ne, třeba ne. 1, 2, 3, 5? Třeba. Hm? Jo? A takže to kvantování, ten... To nezní úplně exaktně. Takže to kvantování ve skutečnosti je vlastně jako
ten poznatek, že ta energie je kvantovaná. Mm-hmm. Takže jako ona může být buď to jedna, nebo dva, nic mezi. Tak to je kvantování, čili vlastně se jako kvantujou nějaký stavy. Nic mezi jako vlastně není. Mm-hmm. A to je kvantování. Ale to s hledáním parkovacího místa v mém pojetí nemá nic společného. Když řeknu kvantování, to bych jako řekl, to mám jako jedno místo nebo pět, jo, nebo jak. Takže vlastně pro mě tohle ten pojem není úplně jako v souvislosti s tím, co to kvantování vlastně a co ta kvantová fyzika vlastně jako vyjádřila a přinesla tu revoluci v tom, že vlastně v mikrosvětě jsou prostě jiný zákony. Je to tak malý, že prostě ta energie není spojitá, je zkrátka diskrétní, má nějaké jako fixní hodnoty a nic mezi jako vlastně není. A když se tohle postulovalo, tak výsledkem je, aha, tak tady máme celou řadu jevů, které vůbec nedávaly logiku a smysl, ale když řekneme, že ta energie má ty fixní energie, tak najednou to funguje. Jo, tak to je jako vlastně kvantování. Takže ten pojem kvantování parkovacího místa já bych třeba jako nazval změřím si, že mám parkovací místo. Mm-hmm. Jinými slovy, použiju druhý zákon kvantové mechaniky a to je, že když měřím nějaký stav toho systému, tak ten systém do toho stavu přejde. Aha. Jo, jenom tím, že jsem se rozhodl, že to změřím, ten stav, tak on se tam jako přesune. No to je to, jak jsme se o tom bavili, jak se to pod rukama změní, z té lásky je pivo. No, vlastně jo. Někdo může mít pivo jako lásku, protože to u toho prožívá a může si svoji myslí udělat asociaci jedině, když piju pivo, tak jsem milovaný, nebo mě lidi milují. Mm-hmm. To je jako jasné. A to je vlastně ten koncept té mysli, která vlastně vytváří významy. Jo, že vlastně jako ten mysl, to je jako krásný téma, hlavně v tom pojetí ty kvantové fyziky, protože mnoho lidí vlastně má mysl, žije ve své mysli, většinou nevědomě a vlastně jako myslej si, že jsou tou myslí. A mně se líbí v té fyzice, že jako se na tu mysl teda pohlížíme nějak jako exaktně, nebo snažíme se to nějak jako pojmenovat, jako co to je, nebo co to není. A nejmoudřejší vysvětlení toho, co mysl je, je, že to je vlastně jako sama kvantová podstata jako reality. Je lidská mysl. Protože na mysl si nemůžu sáhnout. Není v žádném konkrétním bodě. Je nelokální. To je kvantová povaha. A když se snažím zachytit své myšlenky, tak vlastně se mně tam děje to, že buď jednu zastavím, a ty ostatní utíkají, já už je nechytím, anebo nechytím ani jednu. Jo? Takže vlastně ta povaha je, že je to vlastně jako nelokální a jako hrozně neurčitý. A mnoho lidí jako zaměňuje tu mysl s mozkem, to je jako další jako omyl, že mnoho, jako že dneska běžný pojetí lékařský je, že mozek je ta mysl, vlastně, když ti uděláme něco s mozkem, tak se něco jako změní v tvém myšlení. A zase, že z hlediska exaktního to tak nemůže být, protože mysl je něco mimo, na co si nejde sáhnout, ale mozek je ten orgán, který vlastně jako manifestuje tu mysl. On jakoby zařídí ten proces toho myšlení. Takže když budu opakovaně na něco myslet, tak on je tak skvělý pomocník, že vlastně jako vytvoří ty neuronové dráhy tak, aby mu to šlo líp a líp a líp a mohlo tu myšlenku a proces opakovat jako vlastně úplně bezchybně, co nejefektivnější. A teďka to je, tak dejme tomu teoretické, ale k tomu má Václav výborný praktický případ s tím chlapcem a ten si myslím, že teď se zrovna hodí. Jo, protože vždycky musíme tu teorii, která je v něčem vždycky trošku abstraktní, jakoby, tak to podpoř teďka tak jakoby bizarním příběhem, co je možný, když ta mysl pracuje s něčím jako s obvyklým, běžným, co se může stát takovýmu chlapci, který trhá mlokům nohy. No. Jo? Slyšte Václava. To je zajímavý příběh, který se fakt stal. Václave, prosím, hlasitěji. Nahlas ještě, jo? A to je z první řady už výkřik, takže Maria. Vzadu už úplně mlčí. No tak je tam ta tma, já tam... Já o vás vím, ale... Slyšíte ho tak nějak? Jo? Jo? Nebo vy blíž? To trošku víc, to by se hodilo. Dobře, přidám. Takže, příběh chlapce. Takže příběh chlapce z Indie, který jako malej si hrál s mlokama. A hrozně ho bavilo trhat ty nohy těm mlokům. Dělal to leta. Protože mlokům nohy dorůstají. Ty nohy dorůstají. Takže kdykoliv utrhnou, tak za chvilku měl novou.
Což chlapce bavilo. Ale co se nestalo? No právě, kdo by čekal, že chlapec se připravoval na důležitý moment svého života? Měl úraz a přišel ono. A? Co byste tak čekali? Dorostla. Noha mu? No dorostla. Dorostla. A všichni mu říkali, že mu nikdy nedoroste, že prostě přišel o nohu a že lidem nohy nedorůstají. A on jim řekl úplně v klidu, ale mě doroste. A za rok měl nohu zpátky. Jako fakt, to se stalo. Jak takže, je to možný, no? No právě. A teď se bavíme o tom, jo, že teoreticky řekneme, na co ta mysl, na co ji zaměřujeme a ona potom ten mozek to tvoří a tak dále. To vypadá tak jako abstraktně, ale tady máme konkrétní případ, který je popsaný nějak, zaznamenaný. Jo, to se stalo. Zdokumentovaný případ, kdy chlapec, který byl zvyklý na to, že končetiny dorůstají, až to viděl pravidelně, no tak vůbec neřešil problém a prostě jí dorost taky. Jo. A teď my si můžeme říct přesně tu větu, to nejde. A nebo náhoda. A nebo si můžeme říct, že v tomto světě, ve světě neurčitosti a možností zaměřování, přeskupování vlastně reality na principu nějakých mikrosvětů, to je možný. Konec konců jsou to buňky jednotlivý, že jo? Jsou to jako buňky, proč by buňky nemohly růst, tělo umí zahojit ránu, tomu se nikdo nediví, že jo? Když se zraníte, no tak tady se vám vytvoří strup, to se prostě zahojí, pak ten strup odpadne nebo si ho strhnete, no a je tam pod tím zase ta kůže. A to jako nikoho neudivuje. A teďka, protože to známe, když řekneme, že někomu dorostla noha, no tak samozřejmě nám řekneme 1000 příkladů, kde jim nedorostla. Jo. A už máme jeden důkaz. A tenhle ten jeden chlapec není ta výjimka, která potvrzuje pravidlo, ale je to výjimka, která ruší pravidlo. No ta ho ruší. To pravidlo v tu chvíli není prostě, protože výjimka řekla, není tomu tak. Takže takovýhle případ třeba si můžeme říct. No. A hned můžeme zkoumat, co to dělá s vaší myslí. Protože to je to, ta mysl je na něco zvyklá, teďka dostane k žrádlu jako něco takového divného. A teď ty mysli pracují. Jedna řekne hovadina. Hovadina. Novinářská kachna. Chtěl bych vidět ten důkaz. Nevěřím tomu, že to se stalo. Jo? Někdo řekne, to je krásný, to se mi líbí. Taky bych chtěl, aby mi dorostla noha. Někomu se to líbí. Já znám se lidi, kterým se furt snaží, aby jim dorostl zub. To jsem třeba já, že jo. A furt mi tam nedorůstá ten jeden zub. Nechce. Ale nebo nechce, nebo já to neumím. Prostě nemám tak tu mysl volnou úplně, abych ho tam... Protože my si myslíme. A to je čo? My si myslíme, že třeba to jako připustíme. Ale uvnitř ty programy hluboko vložené, které nás ve skutečnosti ovládají a my to často ani nevíme, tak oni to tam nepustějí. Oni to tam nepustějí. Máme tady mládence. Děti mezi 6. a 12. rokem věku běžně můžou vidět se zakrytýma očima, že jo? Když se s nima dělají ty cvičení. A nejlíp to jde dětem mezi 6. a 12. rokem, protože oni už umějí číst, ty 6letý, takže pak je jasný, že čtou ty texty, že jo? Bez těch očí. A ti, kteří chtějí tvrdit, že ty děti koukají nějakýma dírama, tak ty budou zklamáni, když zjistí, že některé děti čtou pouze s rukou vloženou do textu, do knihy, která je zavřená. A oni tam jedou prstama a čtou. Čtou ty věty, kde už teda se to blbě vysvětluje, tím, že by jako koukali někudy. A potom už to jde hůř. Čím to dítě je starší, že ve 13 letech začne pracovat mozek jinak, naší bytosti, začne pracovat jiným trochu způsobem než do té doby, proto je těch 12-13 let takový zlomový zvláštní věk. A pak už to jde hůř. A čím je dospělejší člověk, tím mu to jde hůř. Jo? Jsou i dospělí, kterým se to daří, podaří se jim to, a pak jsou dospělí, kteří by to chtěli, jejich mysl by to chtěla. Jako ano, chci to zkusit, ale je to tam tak nakódováno, že to prostě jako nejde. Nedaří se to. No a to jsou ty zvláštnosti, o kterých... Ano, protože to je o tom, vlastně čemu jsme v hloubce uvěřili. Jo? Že to je vlastně jako nevědomý programování, kterého si vlastně většinou lidi nejsou vůbec vědomí. To, co běžně řeknete, to je přirozený, ne? Nebo to je normální. To je normální. Hmm. V té větě je vždycky obsaženo, aha, takže tvoje nastavení je, že tohle je normální, to je tvoje norma a všechno mimo je nenorma.
A to podvědomí programování vždycky je v té větě, co je pro vás normální. A vlastně ten jako způsob, jako změny, že jo, jako zajímavý je, jako jde to vůbec rozbít, jde jako vůbec jako změnit to normální nastavení, jde ho nějakého předělat, protože mnohdy to normální nastavení neodpovídá tomu, jaký chceme žít život. Mm-hmm. Jo, my kolikrát jako po něčem toužíme. Chceme žít, já nevím, jiným způsobem života. Ale to nastavení ty podvědomí mysli jako říká, ne, to nejde. Ty máš možnosti jenom tady a dál už ne. Vlastně, jo. A v ten moment je hrozně zajímavý jako přistoupit k té mysli jako nejdřív z toho titulu, že já nejsem tou myslí. Že to je jako někdo nebo nějaká jako entita nelokální, která není mojí identitou. A to je jako první velký krok, vlastně jako opustit identifikaci se svojí myslí. Protože většina lidí toho není schopná. Většina lidí jako rovnou reaguje na to, na co myslí, tak rovnou se stávají tím, rovnou mají ten postoj. Přijde jim to přirozený, že jo? Jasně. No, normální. To je jasný. Nejde nemyslet jako. No to. Nejde třeba A nebo to ví každej. No, nebo to ví každej, takže vlastně rovnou je tam očekávání. Ale když praktikujete meditaci, tak vlastně se snadno dostanete do stavu, kdy jako zjistíte, že nejste tou myslí. Že je tady ještě někdo v pozadí dění, který může svoji mysl takhle jako pozorovat, co se tam všechno jako děje. A jsou to jako nabídky, pozvánky, hele, pojď si teď myslet tohle. Ne, pojď si teď myslet tohle. Pojď se hádat. Pojď se dohadovat s tím člověkem. Já mám pravdu, tak to není. A nebo je tam prostě hluboká část, která říká, ty ale mně je dobře tak, i když nemám pravdu. Mně je dobře tak, i když nevím, jak to je. Jo? A to, co vlastně my děláme a kam se snažíme lidi dovést, je do této roviny. Že jsou vlastně pány svojí mysli. Což je jako velká věc. Protože vlastně ten, kdo vás naprogramoval, jste vy sami. Nikdo jiný. To je ta největší legrace. To je to, čemu se často mysl teda hodně brání. No, jasně. Jo? Zajímavé, když někdo se naprogramuje do nemoci. Třeba. Jo, a řekne, že to teda on si nepřeje. No vlastně. A jak se dostalo? Genetika. No, na něco se potřeba vymluvit. Genetika. No, protože to je zase způsob, jak to vysvětlit, že mám tu nemoc. No jasně. Jak nepřevzít odpovědnost za moje programování, který se mi stalo tak, že o tom ani nevím. O tom to vlastně jakoby je. A běžná výchova, vzdělávací systém, celá kultura vlastně jako podprahově vytváří podmínky nějakého systému na programování, který potom my se všichni shodneme, to je normální. Tak to jako je. A to je možný a to možný není. A to je ale jenom naše kultura. Když půjdeme do Japonska, když půjdeme do Číny, tak tam jsou normální jiné věci. Protože ta kultura má jinou sadu nějakých jako normalit, jo, a budeme na ně pohlížet my, Evropani, jako dost jinak. Takže vlastně závěr je velmi prostý. Tak kdo je ten, kdo není ta mysl? Kdo je teda ten pán? Jo? Kdo je ten pán v té bytosti? Fyzika má jasnou odpověď. To je prostě vědomí. Samotná podstata, ten primát bytosti všeho stvoření je vědomí. Který si zvolí, že teď budu myslet. Teď jako spadnu do události myšlení. Což se děje většina lidem a rovnou jsou v mysli, na všechno myslí, teď ještě v tom telefonu, že jo, to je takovej jako zvířetník mysli, že to je rychlý, mění se ty barvy, jo, to je vlastně jako, to je taková malá myšlenková jako mapa taková. Proto je hrozně snadný podlehnout telefonu, protože on přesně jakoby je v té vibraci nebo v té kvalitě, co mysl miluje. Rychle se to mění, rychle dostanu odpověď, takže něco hledám, tak rychle mám. Tak zase jsem jako něco poznal, ale to je jenom ta mysl. Proto je snadný podlehnout telefon například. Jako, jo. Ale pak jsou jiné roviny, emoční rovina, tělesná rovina, instinktivní rovina, do kterých jako běžný člověk jako nezabrouzí svým vědomím, protože na to nejsme naučený, nejsme na to zvyklí, nejsme jako tak naprogramovaný, ale vlastně v těch ostatních částech člověka je vlastně ta odpověď na to, jak přetvořit svůj život. Jo, protože když žiju jenom ve svý mysli, tak jako by to tělo a ty emoce někde jako vláčím jako za sebou, někde tam jako jsou, jo, ale vlastně ani nevím, že je mám.
Jo? A to je typický syndrom třeba běžného člověka vyhoření. Jo? Že jako někam valej prostě, jo, v nějakém tom rámci toho, co je důležitý v životě, vybudovat, mít, tvořit a tak. Ale jako zapomenou na to srdce, co chtějí žít, co cítějí, po čem jako prahne jejich duše, ta hloubka, to vůbec jako nepotkají. Ale život je tak skvělý, že většinou jako zastaví, nejčastěji nemocí, když už není jiná možnost, jako říct stop, podívej se, ty seš víc než jenom ta tvoje mysl, než to, co jsi vykonstruoval, tu svoji identitu, kým chceš vlastně být. A to mně přijde hrozně jako zajímavý, lidem ukazovat cestu, jak objevit tu hlubokou část, která vlastně se jako volí. Jestli budu myslet tuhle myšlenku nebo tamtu, a jestli podlehnu téhle emoci, nebo ne, jestli zůstanu jako ve svém středu, nebo jestli se budu bát. Jo? To je vlastně to vědomí. A to je ta největší jako síla, která se zdá být jako slabá, ale má největší moc. Protože pokud nad tím začnete přemýšlet a hlavně praktikovat odidentifikovávání se od svojí mysli a jenom jako její pozorování, tak začnete zjišťovat, že váš život je mnohem jako krásnější. A nemusí se v něm stát vůbec žádná změna. Protože vlastně tím vědomím se jako naladím na to, kým vlastně jsem. Jo? A to, kým každý člověk je ve svém jádru, no to je prostě čistá láska, to je prostě, to je krásný. Jo? Je to fyzikálně potvrzeno? No, to je dobrý dotaz. Určitě to nejde změnit. Mně se to líbí. Já jenom, jestli jo. Taky je to potvrzeno. Je to potvrzeno skrze různé studie, které se dělaly a dělají a týkají se meditace. To, co se ví tisíce let z východu, že meditace je prostě esenciální praktika zušlechťování člověka a jeho potenciálu, tak ve vědě se potvrzuje, že když praktikuje někdo třeba 10 minut každý den meditaci, tak už za 2 měsíce i na mozkových vlnách je poznat jiná aktivita, jiný zapojení mozku, jiná chuť do života a jiný způsob fungování a vlastně to, jak člověk se chová. Takže potvrzený to je, ale není to změřený přístrojem. Je to vlastně jako, řekněme, empirická studie, kdy se vyberou různí lidi, kteří to buď to praktikují, nebo kteří to jako nepraktikují a porovnají se vlastně ty skupiny a jsou z toho jako jasný závěry, že tohle je jako opravdu klenot. Ty to říkáš krásně, ale dovedu si představit, že by tady, to si vlastně ani nedovedu představit, že by tady mohl sedět vědec opačného typu, ale... Ale dovedu si představit, že existuje někde exaktní vědec, který řekne, tohle vůbec není prokázané. Tyhle ty vaše studie, to známe. Jo. To nebyly dvojitě zaslepený experimenty, to bylo nějaký někde něco prokázal, co chtěl prostě prokázat, tak si k tomu udělal studii. Dovedu si představit takovýto, tuhle ten typ námitek a máš něco na takovýhle rozhovor? Mám. No? To je dobrý vědec, protože je jako pochybovačný, protože řekne, no ale tak... Tady někdo meditoval 2 měsíce, tak to je subjektivní. Říká, že se cítí líp. No. I tak vypadá. No. A jak to změříš? Jako důkaz, jo? No, to je dobrý. Takže udělala se třeba krásná studie, experiment s léčením na dálku. No. 398 pacientů, kteří měli rakovinu, rozdělili na 2 skupiny. A jedna skupina byla kontrolní, s tou se nedělo nic. S druhou skupinou. Jak nic? No jako nikdo, kontrolní. Nikdo je neléčil na dálku. Jako, ale byli nějak léčený? Nebyli normálně léčený. Ne, byli léčený klasickou metodou. Jo, prostě tak, že nebyli jako ponechaný, tak jenom, že by to byl brutální experiment. Rozdělíme vaši skupinu na půlku, tady se neděje nic. Ty by se uzdravovali rychle. Možná. No to radši nedělali. No to se nemůže dělat. No, takže no, tak jedni prostě, byli léčení na blízko. Prostě onkologický pacienti, kteří všichni měli stejnou medikaci po celou dobu toho experimentu. Ale jedni navíc dostali to, že skupina asi, teď myslím, 17 nebo 25 lidí se za ně modlili. A nikdo nevěděl, za koho se modlej, nevěděli to doktoři a nevěděli to ani ty pacienti. Takže to je dvojitě zaslepená studie. Jo, počkej, takže
To věděli jenom ti modlící se. To věděli jenom ti modlící. Kdo je ta skupina? Jo. A ty vůbec to netušili. Ty si ne. A byli věděli aspoň, že jsou v nějaký kontrolní ne. Nic nevěděli. Nic nevěděli. Famózní pokus. To už připomíná. No, že ten pochybující vědec teďko už je dost nejistý. No jasně. Jo? Teď se třese, co se dozví. No a teď takže. Takže. Ty se modlili. Za těch 199 nějakých? No. Výsledek neuvěřitelný. Vlastně dostávali stejnou medikaci pořád, ale ty, za který se modlili, se uzdravili asi třikrát rychlejc. A ty medikace měly třeba 80% nižší dávky, nepotřebovali vlastně tolik těch léčiv, aby se uzdravili. A to bylo jako jasný. A to by byl výborný pokus, že teda všichni se uzdravili, z toho vyplývá. Ne všichni, to zas ne, ale jako velký procento se jako hrozně moc zlepšilo. Mm-hmm. Takže že to trvalo třeba 2 měsíce, takže kdyby pokračovali dalších třeba 5 měsíců. Oni nepokračovali. No, tak to byl experiment, že tak ten jo, končí. Tohle, jo, jo. Ty, já myslím, že ty se už modlili dál do naprostého uzdravení všech. No tak taky měli nějaký omezený čas a musel zaplatit. Ono právě víš co, tady jsou skupiny lidí po planetě rozmístěný, který se jako pořád modlejí za, no. Vlastně dokonce za všechny lidi třeba. Dokonce za všechny. No. Že to se zdá takový nejlepší, no, než vybrat nějakou skupinu, že? A no ne, tak jako, že jsou takový, já měl takovou kamarádku a tý právě někdo říkal, a já se vždycky modlím za tyhle ty, a ona říkala, já se modlím za všechny lidi na světě, každý den. Protože nevím, proč bych měla někoho z toho vyndávat, jako. Prostě, ať je, kež jsou všechny bytosti šťastný, konec konců, je ta věta jasně řečená, že jo, která to říká. Že když nejsou všechny, no tak vždycky je pak někdo nešťastný a začne to být trochu blbý. No nemůžou být šťastný, když někdo je nešťastný. No to potom, no můžou, to s tím nehraje roli. Ale ty nešťastný dělají hodně proto, aby ty šťastný nemohli být šťastný. No, to je jasný. Protože to je nespravedlivý. A co to je za hajzlovinu tady někdo? Se šťastně usmívá v tak strašném světě. No, takže třeba tohle je krásný, zdokumentovaný případ. A je jich víc podobnej, kdy se to samozřejmě vyzkoušelo, potvrdilo a zase přišel někdo. No to není možný, to musíme znova vyzkoušet. Tak se udělala znova podobná studie, stejný závěr nebo velmi podobné výsledky, že vlastně tady existuje nějaké propojení nelokální na úrovni mysli nebo nadmyslí mezi lidma v tom poli, který zkrátka existuje a má svůj jako efekt. Byl udělaný takový pokus, myslím, v New Yorku to bylo, kde bylo takový den, kdy se meditovalo velmi silně, skupina lidí meditovala a tam se snížila kriminalita. Vlastně nebyla. Po dobu té meditace nebyla kriminalita, ale to, co jsem se pak dověděl, se od jiných lidí říkali, že ona pak hodně narostla a ono se to jako zprůměrovalo. Že se to zase vrátilo do průměru. To bylo zajímavé. Jo, že jako to vytlačili na chvilku a pak zase a tak nějak se zase dostalo na tu běžnou křivku. Ale v době té meditace se jako zastavila nebo nekonala kriminalita. To bylo zajímavé. Takže tyhle ty pokusy se dělají a zajímavé je, že to pořád nevede k tomu, aby na tom všichni pracovali. Existuje Christine von Dreyen, dívka švýcarská, který je 22 let teďka. Myslím, že je narozená 2001 nebo 2002. A tato holčička, její maminka o ní píše knihy, napsala první dvě knihy, Christine 1, Christine 2, další knižku už psala Christina, když jí bylo asi 18 nebo tak v těch letech. A tato holčička od malička mamince říkala nějaký divný věci, takový záhadný, maminka to pak zašla zapisovat. A tato holčička, který je 22 let, učí lidi pořád jenom lásce. Její knihy napsala Neposlušnost lásky nebo Všechno nakonec dobře dopadne. Má hezký takový proslovy na YouTube, tam můžete vidět. A ona vlastně pořád říká jenom jednu věc, jakoby. Ona říká, stav spokojenosti a štěstí je normální stav lidské bytosti, přirozený. A zvykejte si na to, že to je ten stav. Protože vaše mysl je zvyklá na to, že to není přirozený stav. Přirozený je být naštvaný, nebo rozladěný, nebo nespokojený, že jo? Jako protože ten život pořád něco chybí, pořád bych něco chtěl, lidi něco chtějí, otravujou, tohle. Ten běžný pocit je, že normální stav té mysli je rozbitá mysl. Spousta věmů, spousta prostě podnětů, protichůdných názorů. A ona říká, ne. Ten základní stav je štěstí, klid. A teď to cvičme,
udržujme, pracujme s tím, rozvíjejme to a to ostatní, jak říkal starý moudrý, bude přidáno. To už přijde samo. Jako. No přesně tak, protože čím víc lidí by se takhle vracelo zpátky k té podstatě, tak potom i rozeštvaný člověk, když potká takhle naladěnýho druhýho, no, právě. Jo, tak jako ho to přeladí, říká, on je nějak strašně v pohodě. On mi nenaskakuje na tu můj jako frustraci, jo? A vlastně ho to přeladí zpátky tam, kde je ten druhý. A takhle to vlastně jako může fungovat. Takže je to vlastně o té zodpovědnosti každého člověka, jestli svoji mysli jako podléhá, jestli je pánem svojí mysli, nebo jestli mysli je jeho pánem. Většinou špatně. Jo? Takže vlastně to, ta cesta, jak se z toho jako vymanit, je jako hledat způsob, jak jako rozvoznat svoje programování, to je jako první věc. Protože uvědomit si svoje nevědomí na programování, to není úplně snadný. To člověk rozpozná v tom, co dělá a jak většinou v nějakých jako rychlých situacích myslí. Co ho jakoby napadne jako první, jako bleskový, jako nad čím jako v úvozovkách nemáš čas přemýšlet, tak to naskočí a to je to podvědomí, který říká, no takhle je to prostě, jinak to nemůže být. Ale v tom je jako vlastně to nastavení, aha, vlastně no jo, takhle tomu věřím, že to je, podle toho jednám. Jsou to vlastně asi ty případy, jak bychom řekli, nelogických reakcí, nebo ano. Nepřípadných reakcí, nebo neadekvátních reakcí, kdy probíhá nějaká situace, tam se něco jako stane a najednou někdo reaguje třeba velmi dotčeně, ale ostatní jasně cítí, že to je nějaký nesmysl, protože nikdo ho nechtěl obvinit, nikdo na něj neútočil, mluvilo se o věcné otázce nějaký technického typu a teď ten jeden člověk se tam nějak začne projevovat, jakoby, že se brání, že má pocit, a to je asi ten moment, že jo, kdy ho ovládá něco, o čem on vlastně neví, protože mu to promění tu realitu, která pro ostatní zřetelně je přátelská, zřetelně je v pohodě, ale ten jeden, třeba nebo dva, to je jedno, že jo, tam najednou pociťuje něco ohrožení. Pocit nějakého ohrožení, který není vysvětlitelný logicky v tu chvíli. Ale tam zřejmě pracuje něco takového. No, krásný příklad je, když dítě, malý dítě, poprvé potká psa. A rozběhne se k němu. No, ale ten pes je zrovna, nevím, rozuřený, naštvaný. Aha, jo, takhle. Útočí. No. Ne, na tom se to krásně dá vysvětlit. No ne, už to chápu, já jsem myslel, že takový to běžný potkání se psem. No, jasně. Takže dítě potká takového rozuřenýho psa. A je to jeho první setkání se psem, je mu třeba, já nevím, rok. Uh-huh. Jo? Takže vlastně v tom mozku, v tom nervovém systému se vytvoří vlastně přesvědčení, že pes je nebezpečný zvíře. Uh-huh. Všichni psi jsou nebezpečný zvíře. Rovnou se to takhle jako vlastně vytvoří. Druhý a další setkání s tím zvířetem pro to dítě, pro toho člověka je, pozor, nebezpečí. I když ten pes je úplně v pohodě. Protože vlastně jako vznikne nevědomá dohoda, nevědomí přesvědčení, pozor, to je nebezpečí. A pak už jako takový příběh, pokud se s tím nic nedělá a nemá štěstí to dítě, je vlastně furt stejný. Tak já myslím, že stačí samotná ta věta, nikdy nehlaď cizího psa, může tě kousnout. Nebo. Jo? Může. Protože vždycky, to jsou ty programy, nebav se s cizími lidmi, že jo? To je asi program, který znáte, ne? Považujete ho za celkem běžný. V Americe byl popsaný výborný případ, kdy dítě se bavilo s cizími lidmi a rodiče ho chtěli vychovat, tak ho nechali unést. To dítě bylo uneseno, bylo někde jako oslepeno, odvedeno, tam ho někde drželi, jakoby únosci, jakoby žádali a rodiče ho chtěli vychovat k tomu, aby nikdy se nebavilo s cizími lidmi. Jo, to byl smysl byl této lekce. A já vždycky kladu otázku, jak je možné, že rodiče řeknou dítěti toto, tuhle větu, nemluv s cizími lidmi. Jak to, že mu neřeknou, při setkání s neznámým člověkem prozkoumej pocity ve svém srdci. A pakliže tvé pocity z toho člověka nejsou dobré, tak se s ním nemusíš bavit. Není to tvoje povinnost reagovat na jeho věty nebo na něco. A místo toho my tvoříme ten a priori rámec. To znamená, cizí pes tě kousne, cizí člověk je nebezpečný. A my si neuvědomujeme, že pak v tom světě žijeme. V téhle projekci. A vlastně ona řídí naše reakce, na to, když někdo přijde, promluví na nás, my máme jen pozor, co to tady je. Jo? A přestaneme vnímat, co se děje doopravdy. Protože ta mysl má tu moc, že nám jako
podsune tu předžvejkanou reakci, která v tu chvíli ovládá naše emoce, které začnou pracovat. A my nechápeme, že tam pracuje program mysli, nikoliv reálná situace. A to je, toto rozkodovávat vlastně cítíme všichni, jak je křehký. Jak je to jemný, jo? Jak je potřeba určité bdělosti vnitřní k tomu, abychom vnímali, co se děje takzvaně doopravdy. Jo, to, co Naomi Aldortová má, když u výchovy dětí, dítě běží, zakopne, rozlije mlíko a rodič řekne, pro boha, prosím tě, ty jsi takový kopito, jo. Všecko umíš jenom rozbít. A ten rodič si nevšimne, že dítě nadšeně nese mu to mléko, aby se napil. A že to je jeho akce, kterou právě to dítě provozuje a cestou se mu to nepovedlo jenom. Jo? A on neřekne, je to si hodnej, že mi neseš to mlíko, škoda, pojď, tak to utřeme. Já jsem to taky kolikrát vylil, víš, takhle, když jsem byl malej. Ne. Jo? A když je tam tato reakce a to nevnímání toho, co se děje doopravdy, tak nastává ten pocit té nespravedlnosti. Jenom si tak jako snažíme si uvědomit, jak to programování probíhá nenápadně. Jo, nastydneš. Jo, vem si boty, vem si bačkory. Nachladíš se, proč mi nemocný ledviny. Jo. A když je to poslušný dítě, tak se nachladí, má nemocný ledviny a rodiče řeknou, já jsem ti to říkal. Jo. A to je svět určitýho zakletí, vlastně já tomu říkám zakletí. Hm? Jo. A zase, když přinesu kvantovou fyziku, no, tak to je vlastně jako, že jo, myslí formují tu realitu. Ano. Mí přesvědčení vlastně jako vybere z nespočet možností, že to bude takhle. Hmm. Že moje mysl má jedinou funkci vytvořit význam. Mýmu prožívání, mýmu vnímání dává význam. Že teď třeba říkám, sedím tady a vidím lidi. Že jo, to říká moje mysl. Ale kdybych neměl jako pojmový jazyk, tak třeba řeknu, sedím tady a cítím energii. Ale už nebudu říkat, to jsou lidi. Jo, takže to jako mysl dává význam. A vlastně to pokřivení, o kterém ty mluvíš, je, že vznikne nesprávný význam. Něco úplně jiného, než se ve skutečnosti odehrává v té dané situaci, tak se zapíše jako nevědomým způsobem, nenápadně, jak ty říkáš, jako do toho podvědomí a vlastně sformuje se ta realita, že příště to znova takhle bude zas. Protože když už mám jeden záznam, tak ten se zopakuje, protože to je jednoduchý. Vždycky tě podvedou. No. Vždycky. Chlapi jsou strašný. Ne, fakt, nevěř chlapům, to je opravdová hrůza. Nebo ženský, to je úplná hrůza. No. Mimochodem, vsuvka, jak o tom mluvíš, tak mě to tady proběhlo. My jsme teďka viděli s Ivetkou film Moje nová tvář. Běžte na to, prosím vás všichni. Je to film o té dívce, kterou ten její bývalý milý polil tou kyselinou do obličeje a ona oslepla a má prostě znetvořený obličej a je s ní natočený dokument, který byl točen dlouhou dobu a ona tam povídá na kameru, tato dívka, a právě tam si můžeme uvědomit, co jsou to programy mysli, když se díváte na její tvář, vidíte ji, tam si můžeme uvědomit, jak si řeknete, možná je pro ní štěstí, že vlastně nevidí, protože ona se lépe může s tím smířit, s tou situací, možná, než kdyby se viděla v tom zrcadle, možná by to pro ní bylo těžší. Je to paradoxní situace, ve které ona je. A ona tam říká v tom filmu, je to zajímavý, ale možná se teďka mám víc ráda, než jsem se měla předtím. Jo, je to o tom zpracování té situace, zpracování těch programů. Kdy to byla velmi krásná dívka, tam je jedna fotka jediná z její jako minulosti. V tom filmu ji uvidíme i jako v té podobě původní. A pak sledujeme zvláštní tvář. Zvláštní tvář. A prostě během toho filmu naše mysl pracuje a přežvejkává prapodivnou situaci, ve které se ta dívka ocitla. A zároveň sledujeme ten její vnitřní náboj, se kterým to zpracovává. A najednou místama vám začne taky připadat krásná i v těch záběrech. Jo, si říkáte, ona vlastně je hezká. Je to zvláštní, co ten film dělá právě s naším programováním mysli. A myslím, že to je důležitý film. A taky vám řeknu, že v tom kině ve Slovanském domě jsme seděli sami dva s manželkou v tom sále. Večer od 19:50, což mě teda
bylo líto, že nás tam není aspoň pět. Tak vás tam posílám na film Moje nová tvář. Běžte se na to podívat, stojí to za to. Tento reálný příběh, reálnou osobu zažít, jak zpracovává naprosto pro mnohé z nás nepředstavitelný zážitek. Jo. Obtížně představitelné. Pardon, mě to jenom někde naskočilo, když se bavíme o těch programech a o tom. To je tak krásný příklad jako tohodle, no. Jo, že takovýhle setkání s něčím naprosto netradičním právě způsobí, že najednou se můžou vyvalit ty věci, co o tom soudím, ale až teď jsem si toho můžu všimnout a proč vlastně o tom soudím a, jo, a můžu vlastně jít do podstaty toho, jak jsem byl naprogramovaný a jak jsem se vzdálil od toho, kdo jsem doopravdy. Že ať vypadá druhý člověk jakkoliv, no tak je to furt jako, furt je to člověk, furt jsme si rovní. A to je všechno, už nepotřebuji o něm soudit, jestli je ošklivej, hezký. Já už tam nepotřebuji tuhle tu věc navíc. To je jako krásný příklad vlastně. Jo. A mně přijde ještě jako dobrý říct pár věcí o tom, jako jak se z toho vysvobodit. Jo. Zase použiju příklad toho psa a toho dítěte, protože na tom se to krásně jako dá jako pojmenovat. Takže když takový kluk má vlastně to naprogramování, že jakýkoliv pes je ohrožením pro jeho život a poštěstilo by se mu, že by šel v doprovodu třeba rodičů nebo nějakého kamaráda, kde se cítí bezpečně, ale zároveň vidí psa. Takže vlastně jako teďko dojde ke konfliktu toho, těch dvou stavů, že on se cítí bezpečně, ale zároveň je tam to ohrožení. A teď vlastně jako tam to naprogramování nabízí, pojď, jdeme se bát, podívej, tamhle je pes. Ale zároveň naprogramování říká, ale já tady mám rodiče, mně je dobře, s rodičema je mi dobře. A teď ten konflikt vlastně, kdo vyhraje? Jestli to bezpečí, nebo ta obava, vlastně jako zažehne v tom dítěti jako možnost, že jako prožije tu transformaci, že jako projde skrz vlastně to, že ale ne každý pes je nebezpečný. Ne všichni psi jsou agresivní, například. Jo? To může být jako první výstup. Půjde na 100 metrů, uvidí psa, bude se cítit zároveň bezpečně, zároveň ohroženě, takže bude mít výsledek, no možná nejsou všichni nebezpeční. První přiblížení. Další setkání může vypadat tak, že už se přiblíží blíž. Pořád bude obava, ale pořád bude jako nějaký jako kontejner bezpečí, který je jako vlastně nezbytný pro to, aby překonal ten strach. No a vlastně v posledním jako úrovni může dopadnout tak, že se k tomu psovi přiblíží, normálně se ho dotkne, bude třeba prožívat jako jo, symptomy strachu a ohrožení, ale ten konflikt je, že vlastně nic se neděje. Reálně teď se neděje žádný ohrožení, to se děje jenom uvnitř sebe. Jakoby ta paměť říká, tyjo, jde ti o život, přitom vlastně ti nejde o život. Jo? Takže vlastně k té změně je vždycky hrozně důležitý tuhle ten příměr, to bezpečí, to známý, to dobrý, kde nám je vlastně jako dobře a z téhle úrovně můžeme jako vlastně vyjít na tu hranici a překonat třeba nějaký takovýhle jako strach. Tady můžeme velmi pěkně pracovat, ale třeba si má počít člověk s neviditelným nepřítelem, jako je virus. Co teď? Jako, psa, můžu potkat psa hodnýho, nějaký lidi řeknou, já to vždycky dělám, měl jakého velkého psa, že jo, přesně příhoda u nás v Černošicích, paní dítě na kočárku, držte si ho, protože ho nemám na vodítku, že jo. A já říkám, to je úplně hodnej pes, a ona říká, to říká každej, ale náš mladý se strašně bojí psů. Já říkám, já se nedivím, jestli vy takhle jako působíte, ale máte mimořádnou příležitost teďka se zbavit strachu ze psů, že tohle je pes, který miluje děti, my máme 7 vnoučat, ty mu můžou takhle šahat rukou do tlamy a on je hodnej. A teď má tadyhle váš syn nebo vnuk krásnou, běžte toho těch řečí, běžte, jo, hotovo. Ale byla, dal jsem tu nabídku, jo, dal jsem to. Dobře, tohle to známe, ale teď je tady třeba neviditelný nepřítel. Virus, nikdo ho nevidí, je zákeřný, je zlý. Číhá všude. Nejlépe chce nějak jako skočit na člověka, nebo do člověka. Jo? A teďka, kde tady má ten člověk zažít ten zážitek s tím hodným psem? Kde? Jo, rozumíte? Kde najednou lidi, kteří jsou vystrašení a bojí se a mají hrůzu z toho nebezpečí nějakého,
jakou mají šanci oni teda se sklidnit a říct si, že to je blbost, jako teď jsme nějak naživu. Herdek se zdá, že jsme neumřeli všichni, nebo ono to vypadalo, že to bude že všichni budou mrtví, že jo, nebo většina. A najednou ne. A, teď, a místo toho, aby ta mysl úplně v klidu řekla, no, ono to nějak nikdy není tak horký, jak se to jako ukazuje, že jo. Protože když se ohlédnete na působení virů na planetě, v knize Virová mánie, že jo, ve skvělý knížce, 4 německých exaktních důkladných badatelů, kteří probádali minulé epidemie a zjistili, že nikdy nebyli tak hrozný, jak se původně to říkalo. To, co říkali prezidenti z televize. Z televize mluvili na ten národ, kolik bude mrtvej. Jak to dopadne? I možná si pamatujete HIV tady všichni. Já jsem z generace, kterou mělo vyhladit HIV. Ten, ano, takhle to bylo programováno. To postupně proleze všude a byl přímo takový program Víš, s kým spíš? A tam bylo napsáno, že máte žádat od partnera test na HIV, před stykem tedy, samozřejmě, aby člověk věděl, jestli... A to, takhle se to programovalo do lidských myslí, jo? Takhle se programovala ptačí chřipka, takhle se programovala prasečí chřipka, zika, zita, pika, mika, jo. To se až divíte, kolik jich bylo. Když to potom čtete, tu knížku, tak se jako řeknete, jo, aha, tohle bylo taky vlastně. To, protože to už dávno jste i zapomněli, tenhle ten. A přesto v té aktuální situaci, která nastane, tohle je něco jiného. Tohle je něco jiného. Teď je něco fakt jiného. Jako. Jo, pozor, pozor. Jo. Přitom máme tolik zkušeností, kdybychom mohli se uklidnit jako úhodného psa a říct si, hele, víme. Já, co ty bys tady ty nabízel takovýmu člověku, který se bojí? Za prvý neposlouchat to. Hmm? Protože... To stačí vlastně. No. To je vlastně... To je pravda. Ale kdyby jako ještě chvilku poslouchal. No, kdyby náhodou. Ne, protože informace o ohrožení jakýmkoliv způsobem právě má tuhle moc, že vlastně ta mysl to opravdu vyhodnotí, že jde o život. Naskočí vlastně ta přirozená reakce strachu, jakože asi teda zemřu, jestli něco neudělám. A jakoby to nejlepší je jako umět sebe regulovat. Umět si všimnout, ty já se úplně třesu, jenomže jsem slyšel v novinách, psali, jo? To je hrozný, podívej, co se, už se to děje, jo? A to jsi změřil tlak po té zprávě? No, takže už jenom to, že si všimnu, že boju o život, jenom z televizních novin, to je hrozný. A to je židovský vtip, nádherný židovský vtip. Tak potkají Roubíčkovi Kohnovi a on říká teda Roubíčkovi, jak u nás byli minulý týden na té večeři, tak my jsme po večeři nemohli najít ty naše zlatý příbory. Teda my jsme potom našli, ale ten pocit. To je ono. To je ono. Ten pocit už tam prostě zůstane, jako. Že kdykoliv je uvidím, Já si mě nevyměnil. Jo, takže vlastně praktikovat tu seberegulaci, to sebeuvědomění, co ta informace se mnou vlastně dělá, je hrozně cenný, protože už jenom to si dávám jako sebereflexi. Aha, moje mysl mi teďko sepnula, umírám to, jo. Nebo do týdne to přijde, nebo jo. A když si to uvědomím, tak si řeknu, ale já sedím třeba doma na židli. To je ten fakt, jako já teď tady sedím, dejchám. Ano, slyšel jsem, že třeba tamhle umírají lidi. To jsem jenom slyšel, možná mi ukázali obrázky, ale já sedím doma, dejchám a je mi dobře. A tohleto uvědomění, jak jsou ty věci právě teď, je ten způsob, jak se zregulovat do té jako přítomnosti. Vystoupit z toho filmu, který se rozběhne, jo, v tom podvědomí a začne malovat ty obrazy a ty scénáře strašný, tak, jo. Tak to je vlastně jako cesta, jo. Vnímat svoje tělo, vnímat svoje emoce, vnímat to, kde vlastně ve skutečnosti jsem. A to je cesta, jak vlastně jako získat jakoby moc nad těma vlivama z toho okolí, který potom, když jsou dobře udělaný, tak jenom zmačknou ty konkrétní body, který jako spouštějí vlastně ten strach, který spouští to ohrožení. Nebo rozhořčení. Nebo rozhořčení, jo. Nějaký. Jo.
A když vlastně tohle praktikujete, tu regulaci, tak potom jste strašně odolný. Ale ne v tom smyslu, nepustím k sobě nic, ale jako nechám to projít tou bytostí, jako. Co já na to? Vlastně nějaký virus? No, dneska hezký počasí. Jo? A pokračujeme dál. Takže ta informace vlastně jako se nezaseje, nezaktivuje vlastně to, co by mohla zaktivovat. Jo? A to je zase výsledek třeba meditace. Když lidi meditujou a jsou ve svém těle přítomní, tak získávají tuhle tu schopnost, že to vůbec jako mě napadne si všimnout. Hele, nejsi nějak ve stresu z toho, co tam říkali? No jsem, jo. Aha, no, tak pojď, uklidni se, nech to bejt, jo. A vlastně se můžu od toho odstoupit. A to dělá meditace. Ale když nemám tu seberegulaci, nemám tu sebereflexi, tak podlehnu tomu podnitu. Hele, pojď se bát prostě. A se všema začneš sloumat prostě. Pojď se taky bát prostě, jo. Nebo pojď se zlobit. No, něco prostě, jo. Protože potom ten, kdo se nezlobí, ten, kdo se nebojí, je nebezpečný. Přesně tak. No jasně. No to je vrchol arogance. Ten člověk se nebojí. Ani se nerozčiluje, no to na co si myslí. Jo? No nebere to vážně, že jo? No nebere to vážně. Je úplně netečnej vůči tomu tady všemu. Přesně tak. A to je dobrý, jak vždycky tyhle lidi pak rozjedou tu obrovskou reakci, že jo? Hajzl. A mě to je ohromně komický sledovat ty programy, jo? Já jsem mohl zažít v létě tak s tou rakovinou, takový ty reakce, co jsem četl někde na těch sítích, mi to posílali různí kamarádi. A mě hodně... Ne, ale oni to mysleli jako dobře, oni jako, protože oni věděli, že já to moc nečtu, tak jenom se jako, jestli jsem informován, co se jako děje a tak mi psali nějaký. A mě tam právě zaujalo, že strašně vehementně v takové nenávisti se rozčilili lidi, kteří mě vyčítali malou citlivost. To byla necitlivost. Strašná, vole. Ať chcípne, vole. A mě to zaujalo, že vlastně, že ty lidi vždycky generujou to, na co se zlobějí. Jako. Jo, oni se zlobí na malou citlivost a sami prokazují totální jako necitlivost. Jako. Vůbec jako, že by uvažovali, že člověk je nějaká bytost živá, nebo něco. Ne, vole, hotovo. A mi to jasné. A to je zajímavé, jak ty programy fungují. A tam se můžete dívat, jak fungují ty programy. Jak těm lidem podsunete, když si podsunuli výbornou reportáž o doktoru Šulovi do televize, a teď mi volali lidi, že jo, viděl jsi to, že ty vole, ten Šula, to je hrozný. Tak já jsem si dopustil třikrát, ne jednou, ale třikrát. A podíval jsem se, jak je to udělaný, ta reportáž. A řekl jsem si, tomu přece nemůže nikdo vůbec jako věřit. Když se díváte, jak je to postavený, jak je to sestříhaný, když se podíváte na ty způsoby argumentace, když odhlédnete od první reakce, ty vole, hajzl, no tak to není možný. Podíváte se, jak je to provedeno, uvidíte, kdo je tam hlavním jako bodem argumentace, osoba, která s tím nemá vůbec nic společného, to je jaký zajímavý tam. A tak si to uvědomíte, jak je to provedeno. A to je to, že takhle si člověk může podívat, jak se to programuje. A podobně se může podívat, jak se to programuje v něm vevnitř, jo? Když by zachoval klid. Znamená to dát si čas. Dát si čas, protože to, proč to většině lidí, nebo nechci říkat většině, proč to mnoha lidem nejde, je to, že jsou pod tlakem událostí. Čas, tohle, děti, škola, zaměstnání, práce, musíme to. Já nemám čas, pane, tady jako se takhle tady patlat, vole, v nějakým svým programu. Že? Já to mám takhle. Ještě tady budu nějaký program řešit. Takže ten bod je být k sobě laskavý, dopřát si ten čas, jít třeba do té tmy, nebo to je jedno, ty způsoby, každý má jiný, že jo. Jít do přírody pravidelně, někam si sednout k vodě, že jo, všechno vypnout, ty přístroje, neposlouchat to, nesledovat to a teď tam bejt. A teď se zeptat těch stromů a těch mraků a té vody. Co se děje? Jaký ohrožení tu je? A zjistíte, že to ohrožení největší je ta mysl, která vymýšlí to ohrožení. Že? Který ona umí vymyslet jakýkoliv, to je jedno. Když se podíváte na hru mysli historicky, jaký ohrožení vymyslela, jako v dějinách. To je famózní. To je famózní. Uhlíková stopa. Uhlíková stopa. Musíte mít brčko, ze kterého se nejde napít.
tohle to si nechá někdo vnutit, takovouhle blbost, jako jo. Protože uhlíková stopa. Jo. A to jsou ty famózní programy, které najednou se jako zasejou do lidí. A oni tomu věří. Věří. A to, že někdo rozhazuje bomby do vzduchu, je jako v tu chvíli jedno. To se netýká uhlíkový stopy. To ne. To je za dobrou věc. To je prostě jiná věc. Ale to, že si napiješ z brčka z umělý hmoty, to je teda velký jako provinění. A v tomto světě my žijeme. Ve světě prostě absurdních programů. Kdy na jednu stranu se dějou prostě obrovský úžasný ekologický katastrofy. A na druhou stranu tady budeme Euro 7 řešit, jestli brzdových destiček aut odlítly nějaký částice. Jako jo. A kolik jich odlítlo a tak dále. A to je náš svět. Svět jakoby chorobný mysli. Přesně. Protože kdyby nás vzdělávali ve škole k tomu, že nejsme jenom ta mysl. A co pak ve škole? Doma? Nebo doma. Hm? Pojďme domů k rodičům. Hm? Co ve škole? Ve škole učitelé chudáci nevědí, co se s nima děje, ale doma. Tam je hlavní síla. Tam je. Rodiče. Vzor, jak se chovají, co dělají, jak zpracovávají situace, jakým způsobem reagují, jakým způsobem si poradějí s oslabením vlastním, nebo a tak dále. To přece je klíč. My to nemůžeme přenášet furt na tu školu. Pardon, jenom tak se... No, jasně, ale... Ale škola taky by mohla. Tak. Mohli by. A oni už jsou takový školy dneska, mimochodem. Jsou už školy alternativní, jiný, kde se pracuje jinak. Kde dítě je odpovědný za svoje konání, kde děti mezi sebou řeší problémy sami, kde se jim do toho nepletou ty dospělí, ty učitelé a řeknou těm dětem, tak si to teďka tady vyřešte. A ty děti si vyříkají mezi sebou, co se jim líbí, nelíbí, jak to je. A nechodí tam ten arbitr nějaký jako moudrý dospělý, který jim to tam tak a dost. Ty do lavice, ty dostaneš pokutu a ty budeš mít. Ne, oni prostě je nechají a ty děti opravdu si zvyknou na to velmi rychle. Si osvojí to, že oni sami řeší svoje otázky, problémy, požadavky, žádosti a sdělují to svobodně. Beze strachu, bez nějakého jako pocitu, že by někdo si mohl něco myslet špatného o nich, když to dítě šestiletý vám to říká úplně vznešeně, co potřebuje, co chce. Jo? Protože potřebuje teďka ke svému životu, ke svému prostoru, to, aby tady se něco stalo tak a tak, a oznámí to těm dospělým a ty buď to řeknou, co ten utřifous tadyhle jako bude kecat, a nebo řeknou, on má pravdu. Jo, trošku to už jsme nějak mimo jako tady, my jako rodiče. Trošku se zase přiblížíme. No. Jo. Takže jsou i školy, které to už posouvají. No, díky bohu. A jak bychom teda měli být teda programováni v té škole, řekni. No tak můj názor na tohle je, že vlastně jako dávat tu informaci o té celistvosti. Mm-hmm. Jo, že dítě má cítění, ano. Že má tělo, že má teda i mysl, jasně, ale pak má tu duši, má to vědomí. No pak, nejdřív. No. Že tam toho je vlastně jako v člověku mnohem víc, než aby umělo a znalo to, umělo vyjmenovat a tak dál, což je většinou ta hlavní preference. A potom se jako ty děcka zaměřejí právě na to bydlení v té mysli, že aha, já jsem odměňovaný za to, že když vím, takže vlastně vznikne návyk, dobře, takže já potřebuji rozvíjet to vědění, protože to tam venku oceňuje. To, co cítím, nebo jak vyjednávám, toho si nikdo nevšímá. Tak já si toho taky nebudu všímat. Takže vlastně tam, jo, ta replika toho svýho potenciálu se najednou přesune k té mysli, jakože to je o to tady jako jde. A to ostatní není tak důležitý, protože nikdo o tom nemluví, nikdo mi to ani nenabízí, nikdo mi to ani neumožňuje, no tak to asi není, tak já to zapovím a nechám to být. Jo? Takže pro mě je cesta vlastně jako udělat tu celistvost v té výchově, co největší, aby právě to vědomí mohlo si jako svobodně vždycky zvolit ten projev vlastně, co je potřeba vlastně jako v té dané konkrétní situaci, v tom přítomném okamžiku jako udělat, ne to, co jako se očekává. Jenom praktická ukázka, dneska známá mi čte poznámku ze školy. Má v mobilu. Vážená paní, váš syn dnes opět porušil kázeň ve škole. Byl viděn na jiném patře, než ve kterém se měl vyskytovat. A na moji otázku mi do očí drze tvrdil, že hledá mou kolegyni na chlapeckém záchodě, protože ona vypadá jako muž. Tak.
dovětek. Po této akci druhý den se dotyčná dostavila s oholeným knírkem. Takže chlapec říkal, aspoň nějaký účinek to mělo. To je bohatý, no. Je to bohatý, jako fantazie je dobrá, že jo? Dobrá výmluva, pěkná, jako já myslím, že je to člověk, jako který má dobrou fantazii. Tak byl za to takhle. Zrovna dneska tato ta příhoda, že jo? Úplně absurdní poznámky ze školy, že jo? Stížnosti na děti. No, to je pořád, jako, že jo, tady jak o tom mluvíš, to je jako, že v úrovni toho dítěte vznikne jako přesvědčení, že nejsem jako hoden té rovnosti, takže musím jako někam vzhlížet někomu, kdo mi řekne tu pravdu, nebo co je správný, co je špatný. A už tohle je to programování, který vlastně jako umenšuje ty děti ve vztahu k tomu okolí. Jejich názor je vedlejší. Nebo jako nemá význam. Jo, a to je vlastně podvědomí programování, protože opakovaným zažíváním takovýhle situace, že rozhoduje ten dospělej, například, uvede to dítě do stavu, aha, tak jako já asi to jo, nic nevím. Nebo to nikoho nezajímá, to, co já vlastně si myslím, nebo jak bych to chtěl, nebo potřeboval. To je třeba krásný příklad tohleto. Že? A potom výsledek je, jsou televizní zprávy, tam říkali, no, tam je ta pravda, podívej. A to je pořád stejný program. Myslíš, že si to vymýšlej? No. Chceš snad říct, že si to vymýšlej? Jo. Ne, to je výborná věta. Mimochodem konkrétní příhoda. Kamarád suploval ve škole, vzal děti ven, a holčička mu plivla na hlavu, tomu učiteli jako. A on to opravdu docela řešil, protože si říkal, sakra, co teď mám dělat, jo. A pak zachoval klid a zeptal se, proč si to udělala. A ona mu říkala, no že jako, jak tu hlavu viděla pod sebou, tak jí zajímalo, jestli se trefí. Jo. A bylo to v klidu. Jo. On říkal, objali jsme se a bylo to. Ona vůbec proti němu nic neměla. Vůbec nešlo o žádný ponížení, nešlo o nějaký projev jako projev nějaký nevůle. Ona opravdu jenom v tu chvíli je, hele. Prostě tam dětská mysl neřešila všechny ty okolnosti intelektuální, že, ty zvyky, a řešila jenom ten momentální krásný pokus, jestli teda se trefí. No. Je to někdy těžký se navzájem vyznat v tom, co kdo vlastně dělá a proč, protože mnohdy motivace je úplně jiná, než my se domníváme. My se domníváme podle svých programů, že? Podle těch programů se domníváme, že když tenhle ten člověk se třeba, já nevím, vy něco říkáte a on se tváří nějak jako divně, tak vy nabídete třeba dojmu, že nesouhlasí s tím, co říkáte, nebo že přímo něco má proti vám a vy nevíte, že třeba mu umírá bratr. Jo? A on to nemůže dostat z hlavy ven, sedí sice v divadle, ale prostě má to tam. A vy si to projektujete na sebe, že jo? Protože on na vás kouká. Že jo? Takže vy si řeknete, no co je jako tady. A tohle jsou velmi, ono to vypadá jako přitažený za vlasy, ale tohle je třeba velmi častá situace. Že někdo něco prožívá náročného, mluví s někým jiným a ten si to projektuje na sebe, tu jeho emoci, která je nějaká v tu chvíli vyhrocená, ale on nechce obtěžovat zase. Jo, znáte to. On nechce obtěžovat toho člověka s nějakýma informacema o svým problému a protože on nechce obtěžovat, tak to na něj jenom vyzařuje. Jo, to je to, co my si neuvědomujeme jako bytosti, že my to stejně vyzařujeme. A místo toho, abychom řekli, hele, dneska možná jsem takovej nějaký trošku, omlouvám se, jestli něco vyzařuju, protože jsem před chvíli slyšel blbej takový blbou zprávu, a my to pochopíme všichni. Místo toho on to jenom vyzařuje, někdo nějaké nasrané. Vole. A teď si vytvoří svoje příběhy všichni podle těch programů, podle toho, co zrovna zažili. Jo, někdo se ho bojí, někdo naopak by mu dal, já bych mu dal facku, vole, nevím. Se takhle choval dneska, vole, jak mi tam vrazil. Ten by vzal druhou vozem. Jo. To jsou jaký věty, že jo? Znáte ty věty? Jo? Ti dám takovou, že vezmeš druhou vozem. Řekne třeba rodič jako dítěti. A teď co jako si myslí, že dělá ten rodič v tu chvíli? Má dojem, že dělá výchovu? Myslí si, že právě prospěl dítěti? Že provedl dobrý výchovný? A tak? Ne, správně. No. Jo? A přesto jsou to programy, které jsou třeba děděný přes generace, že jo? Takový ty věty. Já tě předazím.
já tě roztrhnu. A nebo já tě zabiju. Jo. To je taky dobrá. Já tě zabiju. A tyhle lidi to takhle povídají, pak chodí k tomu psychiatrovi s tím dítětem, že jo. Má blbý noční můry. My nevíme proč. My ho milujeme. To je milující rodina. Protože oni neslyšejí ty věty. Na úrovni podvědomých programů třeba máte rodiny, kde řeknou o jednom dítěti, no to je to zlobidlo. A vy na to koukáte, říkáte, jaký zlobidlo? A zeptáte se, proč říkáte, že to je zlobidlo? No, že to je zlobidlo. Že jsem ho neviděl zlobit dneska. Ne, to je takový zlobidlo. A kdy teďka teda zlobil? Jako dneska. No ne, on to furt tak zlobí. Jo, a teď jedete tenhle program a zjistíte, že ty mají zlobidlo, tam ty zase mají nějakýho, já nevím, jakýho, nemehlo. To je nemehlo. Ježíš, to naše nemehlo. To je zase. Jo. A my nechápeme, že jsme ten... A teď, kdybychom se na tom bavili z hlediska té kvantové fyziky, že? Tak si vezměme, že každý z nás je nekonečný potenciál. Nekonečný potenciál, potenciálita částice nějaký kvantový je nekonečná, ale ona pak zaujme nějakou pozici, podle teda toho pozorovatele. Zaměřím, změřím, ono se to chová. A já tomu člověku třeba říkám, že je nemehlo. A já nechápu, že ho programuju na nemehlo. Já si myslím, že mu třeba pomáhám, jako že mu to oznamuju, že to, že ty jsi takový nemehlo, z tebe v životě nic nebude, to je taky dobrá věta. Z tebe nikdy nic nebude. To je pěkná věta, jako do vínku od těch sudiček. A ten nekonečný potenciál se přizpůsobí tomu programu, který se tam předává v té rodině. Jo, tohle to je takový, víte, on je neprůbojný, no. On je neprůbojný. Bohužel. No taky. No, takový stydlín náš. No. Jo? A my nechápeme, že ten nekonečný potenciál slyší a pokud to přijímá z nějakých důvodů, který jsou, že to běhá v těch nevědomých ještě parametrech, jo? No tak najednou prostě on sám to ví, no co jsem nemehl, tak co, jakože, to víš já, ze mě nikdy nic nebude, že? No a rozhodne se proto, rozhodne se tomu uvěřit, no? Protože vlastně mu není nabídnuta třeba žádná jiná varianta, že je taky skvělý v něčem, jo? Že v něčem třeba vyniká. No, jasně. Jo? Takže vlastně ten jako potenciál možností si jako vybere tím, že se to opakuje, tak se ta dráha, ten mozek to tak jako vyrobí, to je sluha, že hele, tak pojď teďko všude uvidíš, jak jsi nemehlo. No. Jo, takže to dítě pak chodí a znovu si to potvrzuje v drobných situacích, aby vlastně se potvrdila furt ta stejná verze té reality. Jo? A to je ta moc nad tím podvědomím. Takže jako děti ji nemáme, protože se neumíme jako ohradit, říct, ty, ale to není pravda, já třeba umím něco jiného. Ty mi teď říkáš, že jsi nemehlo v tomhle, ale já umím třeba tohleto. Jo? Dítě se neumí brát. No dneska už jsou děti, kteří to umí. Jasně. Ten posun je v tom, to, co můžeme vidět, posun toho pole, že, společného, je v tom, že dneska jsou děti, který klidně to řeknou, jako to není pravda. Já umím tohleto, já jsem dobrý zrovna v tomhleto. Jo. Já dobře jezdím na kole. Jo. A skvěle opravdu jezdím. A takže dneska už jsou děti, který víc. Myslím, že ten posun je tady v tom... Je to lepší. Oproti je to lepší. Mé generaci třeba. Si myslím, že ten posun je velký, když vidím vnuky. A protože já jich mám 7 vnoučat. 5 teda vnuků a 2 vnučky. Tak a je jim od 18 do 2, do 3, tak to samozřejmě můžu vidět, jak se to jako postupně proměňuje, jaký přicházejí ty další typ týpkové, že jo, který už jako dovedou poněkud jako rázněji vyjádřit svůj postoj, jo, k situaci, k věci. Snad bych mohl, nebudu jmenovat vnuka, abych to, ale přišla paní na hlídání takzvaně a vnuk se na ní koukl a řekl, s tou nikam nejdu. A měl plnou pravdu, protože ta paní byla ustrašená, oni pak vyrazili oba ty bráchové s ní a naštěstí šla i Vetka, manželka, říkala, já mám chvilku, já půjdu s váma. A to bylo přesně, že ať tam neleze, je, nespadne. A Ivetka říká, nechte je, oni nespadnou, no, oni lezou furt někam, že jo. To bude v pořádku. Ale ta jeho věta, s tou nikam nejdu. To už je věta, řekl bych, docela dobrá. To je hustý, no. To je jako... A nebo jeho věta ráno, leží v posteli, už je probuzený, ale ještě má svoje.
svoji praxi, meditaci. A přichází jeho maminka a řekne, snídaně? A on řekne, běž pryč. A ona jde pryč, protože ví, že on ještě nemá připraveno. A během pár minut se dostaví na snídaní, protože potřebuje dokončit něco, do čeho vlastně nám nic není, jako co on tam dokončuje. Podstatně je, že on to potřebuje dokončit. Protože to je to, kde zase naše mysl je zvyklá na to, že chceme slyšet důvody, argumenty. Proč to děláš? Proč to teďka uděláš? No, proč neposloucháš? Proč neposloucháš? Proč ne... No, přesně. Jo? Jak si tohle můžeš dovolit? Přesně. Jo? Místo toho, abychom respektovali klidné sdělení, běž pryč. Neagresivní. Sděleno jemně, běž pryč. Maminka je moudrá, tak odejde. Za 5 minut on přichází spokojeně na snídaně, protože dokončil něco, co si dokončil. A když bude mít chuť o tom vyprávět, no tak to udělá. A když chuť mít nebude, no tak to neudělá. A s tímhletím se směřovat je pro nás... To narážíme s těma našima zavyklejma způsobama, jistě. Co si to dovoluješ, mě respektuješ, ano? Jsem ti udělal snídaní, jak to jsi nepřišel. Ano? Jo, jak tam... tohle můžeš říct? Jak to můžeš říct? Přesně. Jak to? No takhle. Tu. Co to jsou věty? No a to je přesně, že jo, ta výchova třeba, to je krásný způsob, jak dospělý člověk může sebe rozvíjet. Mm-hmm. Jo, protože vlastně to dítě je pořád relativně nepopsaný list, relativně prázdná nádoba paměti, pořád je tam hodně moc jako přirozenosti, otevřenosti a spontánnosti. Ten přítomný okamžik, jak plivá na tu hlavu, nehledá ty koncentrace. Promiň, že to koriguju, jako já se omlouvám, jo. Ale s tou prázdnou nádobou paměti bych byl opatrný, protože právě ty děti tam naopak mají ještě ty minulý životy a ty všechny možné věci. Ty mají obrovskou paměť, která se jakoby postupně... Je to jako, když se ti zdá sen a ty se ráno probudíš a ten sen postupně je přetlačený tou realitou. To znamená, on jakoby zmizne, ten sen. A mnoho dětí do 5 let třeba mají ohromné vzpomínky na nějaké jako události, příběhy, které třeba rodiče považují za fantazie nebo za nějaký takový... On nám furt prostě nás vypráví, že žil na jiné planetě. Jo? A, takže tam je naopak velká paměť, chci říct, ale jiná než ta programovaná paměť, dejme tomu výchovou, školou, nebo tou, tím sociálním vědomím, takzvaně momentálně přijatým jako pravda na planetě, jako realita, tak tam pod tím je obrovská paměť, která tam je a právě ona ku podivu se vymaže časem. To je strašně zvláštní, že pod tím náporem těch intelektů, těch událostí, těch výuk, vlastně najednou tohle třeba zmizí a pak to dítě řekne, vy mu třeba vyprávíte, co říkalo, když mu byly 4 roky, a to dítě řekne ve 30, já si to vůbec nepamatuju. A vyprávělo to, bylo to jeho příhoda, úžasná, vy si ji pamatujete, pač to bylo něco neobvyklého, co vám povídalo to dítě. A ono samo řekne po letech, tohle já už nevím. Jo, takže jenom promiň, s tou pamětí. Jo, jasně, já jsem myslel to programování, že tam jako pořád je tam potenciál toho čistého, tak jak říkala ta holčička, přirozený strach je stav hojnosti, mám se dobře, jenom že jsem. Mám radost z toho, jenom že jsem. To je všechno, to je ta podstata. Že? Takže to dítě má tenhle potenciál vlastně jako v tom dospělém člověku tohle znova jako aktivovat, ale teď přijdou ty programy. Jak si to dovoluješ? Bejt tak svobodný, jinými slovy. Jak si to dovoluješ? Jak můžeš být šťastný, když, jo, a ta Kristýna říká, štěstí nepotřebuje důvod. Přesně. Štěstí není stav, ke kterému potřebujeme důvod. To je ten původní stav. Ten přirozený, bezdůvodný, nemá žádný důvod. To je prostě ten stav, to je ono. To je to samotný, ta existence. Ten moment, že jsme tu. Jo. To není žádný důvod. A my často máme důvod tomu, že někdo nemůže být šťastný, protože. Tak se běžte podívat na tu moje nová tvář. No, takže, jo, jak jenom říkám, to je zase jako krásný prostor pro nás dospělí objevovat vlastně, čím já jsem podmíněný, co já považuji za normální, co je to normální reakce dítěte. Ano. A tudíž vlastně můžu vidět tu svoji klec, ano. Kde já sám jsem si vytvořil nevědomost. Aha, takže jako pro mě není normální, že dítě plive na hlavu
učiteli, protože to určitě znamená, že jim pohrdá. Určitě to je. Určitě tam je ta mysl rovnou nabízí, to je ten smysl, to je ten význam toho, proč to dítě to dělá, například. Jo? A děti jsou vlastně úžasní v tom, protože nám nabízejí možnost se vysvobodit, protože oni jsou ještě hodně svobodní, dokud nejsou podmíněni, dokud nejsou naprogramovaní. Jo? To je úplně skvělý. A je zajímavý vlastně při práci s lidma zjistit, že takzvaná entita vnitřní dítě, to je jako koncept, který se jako vlastně hodí pro to, která v každém člověku je, když se začne vlastně jako, řekněme, uzdravovat nebo jakoby zdrojovat, kdy vlastně dává víc a víc prostor k tomu, aby se tohleto křehký v člověku, i když je dospělý, jako vyjádřilo, tak to je ten moment setkání s tím štěkajícím psem, ale je tam to bezpečí. Jo? To je vlastně to, čeho se dospělí lidi nejvíc bojí, je ta zranitelnost. Protože to je to jejich nejbolestivější místo, který oni jako hájejí, ale kde je největší potenciál změny. A vlastně my se vždycky jako snažíme lidi tam právě do tohohle místa dovíst. Ale v bezpečném prostoru, protože to, když je v bezpečném prostoru, tak se stane ta změna. Tak se vlastně jako vyleje ten potenciál toho dítěte, který třeba nemohlo tenkrát něco říct, bylo umlčený z nějakého strašně důležitého důvodu a to jádro potom se jako o kousek osvobodí. Jo? A vlastně my uděláme nový přesvědčení, aha, jsou situace, kdy můžu říct to, co cítím. Například. Je to možný. Je možný říct, že něco cítím a je to jako v pořádku. Někdo to vlastně přijal, slyšel, nehodnotil, nesoudil. Jo? A tohle je cesta, jak vlastně jako se dospělý člověk může vymanit z těch bolestí, z těch jako ran, který jsme jako dnes a denně jako utrpěli v té výchově, který prostě vznikly z nějakých jako rozumných důvodů, ale vlastně v tom světě toho dítěte je to jako někdy katastrofa. Nenechali mě domluvit. No přesně. Jo, takže to dítě si řekne, jo, tak já radši nebudu ani mluvit. Už. Já znám výkřik, ty nejmladší jo? Ze tří, jo, nejmladší ze tří. Ty dva starší, že jo, a ta nejmladší. Buďte sticha! Protože chtěla taky něco říct, jo? A vůbec se k tomu nemohla dostat. Mluvili furt ty dva. Třetí dítě, že jo? Krásný, jo? A právě třeba pracujeme s těma vztahama hodně a hrozně moc krásně se to projekuje, ukazuje to, že to, jak žili rodiče, jak se k sobě vztahovali a nemuseli ani nic říkat a dělat, tak to dítě to všechno vlastně jako pojme do sebe. A vlastně zase udělá svoji verzi toho, co to znamená, jak se muž vztahuje k ženě, co je normální, co je OK, co je vlastně přirozený. A tak, když přijde do dospělého života, tak jejich partnerský život, no to je kopie. Není náhoda, že jo, když někdo má násilnický otce například, ženy, dcery, tak si najdou podobného muže. Jak je to možný? No protože udělali dohodu, no to je normální, že muž bije ženu, ne? To je vlastně bezpečný, i když to zní šíleně. Ale na té úrovni mysli to tak je. Takže potom taková žena potká jednoho násilníka, rozvede se s ním, když má to štěstí, ale zase potká dalšího. A když už to popátý, tak už se začne říkat, to je nějaký nemocný, to je nějaký jako divný. A vlastně musí se začít jako revidovat ten svůj příběh z toho dětství, kdy ten otec byl násilný a vytvořil jí vlastně přirozenou předlohu to, co je normální. A musí totálně se navrátit k tomu, co je zdravý a normální, to, co cítí její srdce a to, co vlastně jako potřebuje žít. Jo? A to je jako cesta, jak se z toho vymanit. Je vlastně jako navrátit se do té rány, do té bolesti, která jako byla nevědomí, bylo to jako traumatický, jenom jako vnímat třeba ten souboj těch rodičů opakovaný a tak. A to je jako nádherný, že to jako vlastně jde, ale chce to prostě chuť, píly a vlastně jako dobrý prostředí, kde to vlastně jde jako udělat, ta změna. Jo? Ten problém taky tam je často v tom, že to je vytěsněno, že jo? Že hodně lidí vytěsní tyhle ty zážitky z dětství, nebo disociujou do jiný postavy, jako, která to prožívá, a oni si to nepamatujou. Oni potom na to narazí v nějaký situaci, kdy se něco mluví, a teď najednou, já třeba znám případy žen, který v dospělosti teprve si uvědomí, že tatínek je zneužíval sexuálně. A že oni to jako zapomněli, protože to nechtěli.
Oni to totiž vlastně neprožívali, když se to dělo. Oni se jako odosobnili. Bylo to tak strašný pro ně, tak divný, že naučili se tam nebejt. Takže oni to nemají v paměti. A teďka tenhle člověk tohle to přeprogramoval. Jo, protože potom vznikne ten pocit, že tohle je normální. Je to uloženo úplně podvědomně. Ten člověk ani neví, že jemu se to dělo. Ve skutečnosti. On jenom má dojem, že takový je svět. Jo, a tohle to potom tam hledat, nebo odkud. A že ani není jiná možnost, to je jako zajímavé. Že není jiná možnost. Ani jiná možnost není. No to je ono. Jo? Protože to je úplně v tom nevědomí. Přesně tak, možnost. Přesně tak. Protože nemá k tomu ten člověk, jako v případě tohohle, to je traumatický, nemá ani přístup k jiný možnosti, že by to mohlo být jinak. Že oni jako nejsou přítomní, jsou disociovaní z toho těla, ten nervový systém vlastně jako je úplně jako vypnutý. Ano. Jo, protože to bylo tak strašný, že to jako nešlo cítit, nešlo to jako prožívat. Ano. Bylo to tak ponižující třeba, jo. Pro tu dceru, že nebo jako nepřípustný naprosto, prostě vlastně. Jo, naprosto neadekvátní, jako toto je nečekaný, no. Tak to jako člověk úplně vytěsní a potom jako navrátit se do té rovnováhy vyžaduje jako práci na mnoha úrovních, s nervovým systémem, s tělem, s emocema, s tou myslí a vlastně jako komplex to všechno celý vzít a jako uzdravit to, jako dá práci, ale jde to, jako je krásné, no, že to jde, jo. A vlastně potom se lze vysvobodit z toho nastavení, že muži jsou třeba násilníci, nebo že muži jsou jako všichni zlí, jo, tak jak jsi tady říkal, všichni lžou a všichni... No, ženy, to je jedno. Nebo ženou, to je jako jedno. A nebo nějaká rasa, někdo. No. To je jedno, vymyslíme někoho, nějakou entitu, národnost, to jsou oni. Jo, takže to je to, co se většina lidí nechce dělat. Oni chtějí tu změnu v té mysli. Už jako nechci potkávat ty násilníky, všichni se jako přejou, ale zatím nemají to porozumění, že aby nepotkávala ty násilníky, musí vykonat vlastně jakoby tu cestu zpátky k sobě. Jako prožít vlastně celou škálu bolestivých věcí, nepříjemných, který tenkrát nemohla prožít, protože to jako přirozeně jako nešlo. Jo? A to je jako cesta rozvoje, do které se moc lidí zatím jako nehrnou. Jo? Protože prostě to tě uvádí do stavu, kdy nemáš nad sebou kontrolu. Protože ať je to nakolik strašný říct, tak vlastně ta, to je jako jistota, ten násilník. Jo? On je jako jistý. Je to známý, naučený a už je jako jasný, co lze od toho čekat. Ale najednou se z toho jako vysvobodit. To znamená jako vstoupit na úplně jako narou terra incognita, že tam láska, jako to je. Jako muž může milovat ženu, jako co to je. Jo, to zní šíleně, ale jako v očích takového člověka je to nemyslitelné. Jako nemyslitelný vlastně, že by to mohlo být taky jinak. A tyhle lidi potřebují jako obravskou jako podporu v tom, aby mohli být sami sebou v té bolesti, aby se z toho mohli jako dostat. A potom se objeví to jádro, to zdravý, čistý, je mi dobře, jsem šťastný, jenom že jsem. A začne tak jako promlouvat do té mysli toho dospělého člověka a začnou být takový jako záblesky. Aha, ono by to možná šlo. Ta možnost tady možná existuje, jo? Ta kvantová verze mýho života může mít i tuhle podobu. Začnou to připouštět. To je teprve první krok, jo? Ale pak to vyžaduje další a další práci, až kontinuální praxe vždycky jako toho člověka přivede do nový rovnováhy a vysvobodí se z toho. Jo, ale chce to odvahu a chce to jako dobrou podporu a vedení v tomhletom. Jo, protože člověk, kdo prožije třeba něco takového, tak sám je hrozně těžký. Je hrozně těžký dostat se do stavu, že si uvědomuji, co se mi stalo. Jo, to je hrozně náročný, protože druhý člověk, který druhýho podporuje, má jakoby dar zrcadlit. Vidím, že třeba se třeseš. Jo? Ten člověk si to není schopný uvědomit, že se třeba třese, když o tom tématu mluví. Jo? To je ta disociace. A tohle má jako většina lidí. Tímhle je jako postižena většina populace tou disociací, protože přesně tyhle ty způsoby vyjednávání nějakých událostí, když jsme byli dětma, byly prostě všechny moc. Byly prostě jako neadekvátní. Jo? Protože v očích dospělého člověka jsme jako hloupí, nerozumíme souvislostem, máme být nejlepší jako ticha, jo, a nerozhoduješ o tom. A teď vlastně jako tohle jako takový globální ponížení jako toho potenciálu a všichni jako většinou jako vypálíme pryč. Nechcem tady být. Jo. Proto vlastně tak málo lidí v mých očích je jako kreativních. Je jakoby silných. Je jakoby, má tu integritu jako nebejt jako v uvozovkách ta ovce, který co se řekne, tak jde a dělá. Jo. Protože člověk, který je zdravý, má tohle jádro jako fit.
Jo, má nějakou jako rozhodovací schopnost, rozlišovací schopnost, kdo mi tady co říká, proč mi to říká, jak ty říkáš, cítím tu svoji bytost, jak to vnímám, tu informaci, dělá mi dobře, nedělá mi dobře, tak to většinou lidi nemají, jo, protože jsou naučený. Hele, no já už to s toho většinou pouštím. Dejme tu možnost, že to někdo nemá. No. Tak to byl takový úvod, abyste se trošku seznámili tady s Václavovou šíří toho, co asi dělá. A teď se můžeme zeptat, co to dělá s tou myslí vaší, s vašimi bytostmi, jestli máte nějakou otázku k tomu, nebo poznámku, nebo protest, nebo takového něco. Já bych se chtěl zeptat, ano. Je v tom procesu vaší exaktní pozorování úpravy toho potenciálu je spiritualita? To je krásná otázka. Ta spiritualita je rozměr toho vědomí. Respektive pro mě spiritualita je cesta k tomu vědomí. Už to tak nazvu. No? Protože spiritualita může mít různé jako podoby. Pro každého člověka je to jako osobitý způsob. Ale je to způsob, jak se dostat k té esenci toho vědomí. To je spiritualita. A čím víc ve svém životě praktikuju návrat k tomu vědomí, k tomu čirému bytí, který je vlastně jako v očích mysli strašně nudný. Vy si teď sednete a jenom budete sedět a budete jenom vnímat to vaše bytí, brzy naskočí mysl. Co děláš? Jako, to je nuda. Je to, že nic nemyslíš. Jo? Ale zpátky k té otázce. Takže to, tato praxe je rozvoj toho vědomí, rozvoj té spirituality a nemusí to mít žádný rámec, jestli se chodím modlit do křesťanského kostela nebo nevím, pravoslavního. To je jiná cesta. Jako jo. Pro mě spiritualita je vědomí. Jak se dostat k čistému vědomí. Jo? Je to odpověď na vaši otázku? Volám do temnoty? No, já slyším. Jo, dobrý. Ne, vy přemýšlíte, že jo? Ne, ne, já jsem mě napadlo, že to mi to nestačí, ale vlastně je to jako exaktně pojmenováte, že to existuje, jakože ta spiritualita, jak ji nacházíte, ale co jste teda našel? Jako, to je Bůh? No, to už je koncept. Jako, co je Bůh? To je nějaký název, to je nějaký slovo, který naše mysl používá k tomu, abych měl nějaký význam. Protože všichni říkali, že Bůh je něco, nějaká síla, jo? Tak někdo tomu tak říká. OK, já tomu třeba říkám vědomí. Ty tomu můžeš říkat vesmír. Já nevím, to je jedno, ale to je jenom slovo. Ale každý pod tím má něco svýho osobitýho, jak tu spiritualitu prožívá. Jo? A to je podle mě ta největší úcta, že každý to má jako originál. Prostě. A když budu říkat, ty nevěříš v Boha a budu se jako rozčilovat nad tím, tak jako jsem v tu chvíli ve svý spiritualitě nejsem. Jsem ve svý mysli, která se pře o to, že někdo to má jinak než já. Takže to, co jsem objevil, je jako to čirý bytí. To je ten jako největší poklad. A čím víc lidí bude ve svém čirým bytí, no tak tím budeme blízko té hojnosti, která je přirozená. A všem bude prostě dobře. Jo? A budeme schopni vnímat, aha, moje mysl mi teď nabízí, já nevím, měl bych teď s váma polemizovat například. Jo? Že se jako musíme nějak jako o tom přijít. Ale jako k čemu to je? Jo? Lepší je, pojďme cítit spolu to bytí. Kde je vlastně jako prioritní to, že jsme v jednotě všichni, jo? Každý prostě má svůj způsob, jak se dostane ke svýmu Bohu, ke své spiritualitě a je úplně nesmysl vlastně se jako o to hádat. Má výbornou větu, řekl jeden autista tady při jednom z těch autistických večerů, on říkal, já nemám rád hádku, protože není logická. On si všiml, že když se lidi hádají, tak mluví úplně nelogicky. A tudíž to považuje za zbytečný výdaj energie. To je docela dobrý, ne? Dobrý. Tak nevím, jestli jsem odpověděl. Já jsem dal. Jo? Děkuji. Díky. Jinak tomu Bohu je hezký, že některým tom původním pojetí slovanským to označení bylo Boga a znamenalo to nespochybnitelná cesta. To Bo je nespochybnitelný a Ga je cesta, nebo Go, Ga, cesta. Nespochybnitelná cesta. Každýho osobní vlastní, tak, jak jde. Cokoliv o tom vyřkneme, že to je,
tak už toto není. No, kvantový fyzik. Jo, a vlastně i v té fyzice dobrý vědci na rovinu říkají, my tomu nerozumíme. Protože tomu nelze úplně podle toho porozumět. Poznáte dobrého vědce. Toho opravdu dobrého. Quincy Russell, člověk, který vystudoval, chodil do školy do Summerhillu v Anglii, chodil do té svobodné školy Summerhill, která už existuje 100 let vlastně, že jo, teďka pomalu. Quincy tam chodil jako dítě, stal se pak filmařem a on natáčí takový rozmanitý filmy o síle moči nebo o nejmenším nějakým tvorovi, který žije v amazonském pralese, dokument. A tenhle ten Quincy Russell, to je taky jako zajímavý, on šel do toho Summerhillu s tím, že v Summerhillu v té škole nemusíte nic dělat. Jako. Je to hodně drahá soukromá škola. A to dítě tam jako dělá, co chce, takže on tam jezdil na kole. On jezdil na kole asi první rok, za to drahý, teda jako školní. A potom našel kotě. Nějaký kotě ztracený. A tak na něj koukal a říkal, co s tím kotětem mám dělat. To by mohl vědět ten učitel biologie. Ho tak jako napadlo. A šel tam někde, kde byla ta biologie. Tam byli i učitelé v té škole, jo? Který tam něco mluvili, pokud někdo měl zájem a přišel, tak oni mu to povídali. A teda ten biolog tam něco povídal nějaký skupině dětí. Quincy tam přišel s tím kotětem. Učitel řekl, Quincy, posaď se na chviličku, hned se ti budu věnovat, jenom tady dokončím výklad. A Quincy si tam sedl s kotětem a zjistil, že ten chlap mluví nějaký zajímavý věc. A začal chodit na hodiny biologie. Jo, pak se s ním poradil. S tím kotětem. A tenhle ten Quincy postupně došel na tu cestu filmaře zvláštního a on taky točil film o fotosyntéze. A pozval si největší světové kapacity na fotosyntézu, co existují. Posadil je před kameru, že jo? A oni mu vždycky odpověděli. Ty fotosyntéze v podstatě nikdo nerozumí. Je to tak obrovské množství paralelně probíhajících mikroprocesů, že nejsme vůbec schopni to myslí pobrat. To, co se tam odehrává, v jedné setině vteřiny. A takhle mu to povídali, ty největší kapacity. To se nikdo... Jinak lidi vědí, fotosyntéza, to jasný, ne? No to je stejně jako, že to máte geneticky, tu nemoc. To taky ví každý. To ví každý. To je program mysli fantastický, že jo? Co to má? To je geneticky. A když se zeptáte, jak to jako je geneticky? No geneticky, to je chybný gen. Aha, a jak se tam vzal? No to je geneticky právě, to je jako, to je od táty, no, chybný gen. A táta ho chytil od koho, jako? No to je vlastně od svýho táty, já nevím, to je jedno, je to geneticky, prostě já to mám geneticky. Mám to geneticky, jako. Neber mi to, je to geneticky a hotovo. A to je taky dobrý program. Fotosyntéze taky každý rozumí, kromě těch odborníků. Protože když si točil s tím panem profesorem Červinkou, s tím genetikem, jo, bavili jsme se a on říkal, to nikdo nechápe. To je tanec, to je pohyb, to je něco neuvěřitelného. Tehdy mluvil taky o rakovinách, on na to byl a říkal, to je úplně individuální rakovina u každého jiná. To jsou bytosti. Říkal, to jsou bytosti individuální, nemůžete je likvidovat nějakým stejným způsobem kobercovým, jo, nejde to. Protože oni, to je inteligentní, to reaguje. To není jako mechanická věc, kterou vyříznete a je pryč. To je energie, se kterou komunikujete, že jo. A to je ono. To je to, že ty skuteční odborníci vám řeknou, to je tajemství. To my nevíme. Že jo. Mě překvapilo, když Jeremy Narby v Kosmickém hadu píše, že není vysvětleno, jak oko vidí. Že to je popsáno, ale není to vysvětleno. Jak se to dostane do toho tady, jako... Jo, nějaký světlo jako se vlní a teď tady to blablabla. A my jako sedíme a koukáme. A on říká, to není vysvětlený. Jak to probíhá vlastně? Tadle ta situace je jednoduchá. No tak mě překvapil v té knize. Člověk by si myslel, že tohle snad se ví, ne? To je ono. Tak máte nějakou ještě otázku na vás slova? Ano, no už jistě. Jste, mám pocit, řekl, jako na jednu stranu, že když jsou vlastně hluboký traumata, takže je dobrý k
tomu mít nějakou, někoho, nějakého průvodce, ale chvilku potom mám pocit, že jsem tam zachytila větu, že vlastně skoro všichni mají ty hluboký traumata a jo, a že to vlastně jako nemusí být hluboký trauma jako jo, prostě sexuální zneužití, ale že vlastně jenom jako prožívání toho dětství a těch programů nám vlastně ty traumata jako udělá hluboký i tak, nebo tak jsem to tak jsem si to vyložila. Tak jakoby, jaká je podle vás vlastně třeba potřeba normální populace potom vlastně spolupracovat na tom řešení vlastně s někým druhým? A jak moc na tom vlastně člověk jako je schopný pracovat sám a jak moc tam vlastně potřebuje? To je krásná otázka, díky za to. To je strašně individuální, protože případ nějakého traumatu se v životě toho člověka může projevovat různým způsobem. A každý jsme originál. Někdo se smíří. Tak to je. Už to nejde změnit. V podstatě jako je to geneticky. Je to vlastně jako daný pevný stav a smíří se s tím a rezignuje po zbytek života. A není v něm žádný jako náboj nebo zápal touhy, že by to mohlo být jinak. Jo? Já neumím říct procentuálně, několik lidí to takhle má. Pak jsou lidi, kteří třeba zaznamenají, tyjo, to mě trápí, jako, jo, zasahuje mě to, ovlivňuje můj život prostě jako negativním způsobem, ale třeba jako už neudělají ten další krok, že by třeba vyhledali nějakou pomoc. Jo? A zase s tím zůstanou nějakou dobu a teď zase záleží, jak moc se o to starají nebo nestarají. No a pak jsou lidi, kteří prostě řeknou, tyjo, už toho mám dost, potřebuju s tím něco opravdu udělat. A každý člověk je jiný. A já si myslím, že jako nejvíc to záleží od toho, jak moc člověk sám sebe má rád. Čím víc člověk má sám sebe rád a děje se mu něco, co nechce, co mu škodí, tak ta sebeláska, ta integrita volá a křičí dost, dej to do pořádku. Takhle už jako nepokračuj v tom životě. Jo? To je podle mě ta jako hybná síla, je tuhle ten jako moment, té sebelásky. A tam většina lidí začíná v osobním rozvoji. Většina lidí vlastně zjistí, že k sobě chová jako fakt špatný vztah, že se naučili, naprogramovali si verzi, seš strašnej, nestojíš za to, nestojíš za nic, nic neumíš. A máš to geneticky. Máš to geneticky, nic si nezasloužíš. Tohle nastavení má většina populace. Já ho považuji za traumatický. Myslíš, že jo? Jo, já to tak vidím, jako v reálný praxi, klinický. Že většina lidí hledá cestu k sobě jako nejprve v tom vztahu k sobě, aby byl jako nějak jako harmoničtější, jo? Aby byl víc jako, se měl ten člověk jako rád, aby mohl jako projevit právě ty dřív neprojevené části. A to je jako první důležitý moment, je nastavit jako ten nový vztah k sobě. Tam to většinou jako začne. A pak potom ta cesta, že vyhledá pomoc, nechá se vést, je už jako krok, který vlastně vede k tomu uzdravování. Jo? Ale člověk musí chtít tu změnu. Jako nejde pracovat s člověkem, který se nechce změnit. To fakt jako nejde. Protože on bude nacházet znovu a znovu důvody, proč to nebude jako dělat. No jasně. Jo? To prostě to je šílený. Ano. Prostě změna musí být chtěná. A dokud není chtěná, tak je to hra na změnu. To má hodně lidí, jo? A já už toho tady dělám se sebou. Já dělám tohle a tohle to. A furt nic. Já bych se tak šel projít do lesa, ale nechce se mi. No. To měl kdysi Pavel Kantorek, takovýhle fór kreslený. Dva chlapi na lavičce. To taky mi to zůstalo, jako přesně ta věta, že? Tak bych se šel, ale nechce se mi. Kolik jsem zažil těch lidí a ta jejich věta je taková. Kdyby tohle bylo možný, Járo, budu první, kdo to udělá. Ale ono to možný není. To je ta věta. Kdyby bylo možný to, co vykládáš, budu první, kdo to udělá. A nic, ani krok. Tak nevím, jestli je to odpověď na vaši otázku. No, mě tam ještě vlastně zaujalo, jako jestli je tam potřeba toho druhýho.
Já jsem štírka, takže se jako hodně ráda dělám věci sama, ale vlastně mám i zkušenosti s terapií a vím, jak moc mi to pomáhá, ale zajímalo by mě, jestli si to vlastně jako člověk může udělat i sám. Omezeně jo, jako jo, prostě ta kapacita člověka. Omezeně myšleno jako procentuálně. Omezeně. Jo, no protože když někdo podporuje druhého člověka svojí plnou pozorností v nějakým jako jeho léčení nebo rozvoji, tak v tu chvíli se jako zvyšuje ta kapacita toho, co je možný jako zachytit. A člověk jako jedinec je vždycky jako kapacitně slabší než už dva lidi. Tak to prostě je. A proto vlastně jako terapie jakákoliv, když se dobře dělá, musí fungovat, protože ten druhý vás vlastně jako sleduje způsobem, jakým vy se nikdy nemůžete vidět. To prostě nejde. Jo? Takže když někdo má třeba nějaký tik a dokud ho na to nikdo neupozorní, tak on o něm ani neví, že ho má. A pak mu to někdo řekne, řekl, tak to není, tak to není. Tak mu musíte nahrát kameru a pak teda, když je ochotnej, tak to jako najednou vidí. Jo? Takže v tom projevu je strašně moc odpovědí, jak člověk o věcech mluví, jak to vyjednává to tělo, jo? Jak se u toho tváří, co mu dělají oči, jak se hejbe pusa. To jsou takový detaily, které prozradí strašně moc věcí a to člověk sám na sobě nikdy není schopný zachytit. Proto ta pomoc druhého člověka, který má tenhle záměr, jako ty kapacity, je jako nezbytná. No ale je tam, jako, jak se na to ptáte, vždycky jsou případy, existují třeba šamani, jeho americký, který se učili sami. Neměli učitele. Je to výjimečný. Je to neobvyklý případ, ale Mnislav Zelený vypráví třeba o šamanovi, který se vyučil sám z prostoru. Takuma. Slavný šaman Takuma. Jo? A ten vlastně neměl učitele. Protože nějakým způsobem jeho bytost byla tak nastavená, že byl schopen prostě hluboký komunikace s prostorem jako takovým. Takže on vlastně jako nepotřeboval toho, ten nosič toho vodiče tam. Jo. Třeba ta Christine von Ryan říká, že ona neučí žádný nějaký věci, protože každý člověk komunikuje sám se zdrojem rovnou. Ona má postoj jiný. Jo. Třeba. Ale to je vždycky postoj taky zase každýho, jo? To je postoj Václavův. Určitě existují případy lidí, kteří zvládali situace sami. Ale jako sám člověk nikdy není, rozumíme si, že jo? Vždycky jsme v nějakém prostoru a někdy nám pomáhá jenom to, že někdo na nás hezky kouká. Třeba, jo, babička, děda. A už to je ta pomoc, jakoby, kterou my v tu chvíli nevnímáme jako tu pomoc, protože je to normální, pokud ta rodina je taková. Jo, ale ono už to je ta podpora, už to je to, jak ten druhej někdo, táta, máma, babička, děda, sourozenec, vás může podpořit, anebo ne. V tom rozvoji jakýmsi, jo, vnitřním. To znamená, jde o to, mě hodně jaká bavila ta Kristýne, když tam píše o té zvyšování vibrace. Jo? Ona říká zvyšovat vibraci. A ona říká, dělejte něco, co máte rádi a vaše vibrace se zvyšuje. Bavte se s lidmi, kteří jsou vám příjemní a vaše vibrace se zvyšuje. Nemusíte myslet na zvyšování vibrace. To se děje samo. Jakmile děláte něco, co milujete, jakmile vás baví to, co děláte, jakmile jste naplněný tím, co konáte, už se to děje samo. Jo? To znamená, že spousta těch věcí může probíhat úplně spontánně. Tady spíš se bavíme o situacích, kdy už to je pro někoho opravdu omezující nebo složitý, tak on potom je těžce to zpracovává sám. Jo? No jasný. Ale je to určitá úroveň vědomí, kdybychom si to tak jako říkali, že do určitý úrovně vědomí člověk sám může velmi omezeně, od určitý úrovně vědomí pak vlastně naopak jde sám. Jo? Protože ono ani co by jinýho. Pak už ho zajímá naopak ta jeho cesta jako jeho, která není zaměnitelná. No, já ještě k tomu dodám, že vlastně když druhý člověk jako pomáhá druhému člověku, tak jeho verze vidění toho, řekněme to, komu pomáhá, je, že ho vidí zdravějšího, vitálnějšího, radostnějšího, šťastnějšího. Vlastně formuje mu tu kvantovou variantu
v jeho poli, díky svojí přítomnosti, že to stělesňuje a vlastně tam jako vkládá ten záměr. Jo? To je úloha toho, řekněme, mentora nebo průvodce, který vlastně vidí toho druhého jako šťastnějšího, zjednodušeně řečeno. Proto babička s dědou, rodiče svojí přítomnosti jenom jako zdrojou ty děti, protože oni chtějí, aby byli šťastní. Jo? A tím vlastně vytváří to pole, v kterém to dítě najednou jako může jako vyrůst někam jinam. Ale když člověk nemá tu vnější pomoc, jak ty říkáš, na nějaký úrovni, jako, je to fakt těžký. Jo? Protože nejsem schopen si jako uvědomit věci, které mi zprostředkuje kdokoliv jiný mě jako vnímá a je se mnou přítomný v mém procesu. Nehledě k tomu, že znáte situaci, kdy vám to někdo jako reflektuje a stejně ten člověk to odmítá. Vlastně. Jo? Tam můžete cítit to silné omezení už, jak je silný. Jak to zakletí je silný. Protože když si to řekneme, 5 lidí to vidí a ten jeden řekne ne. Prostě. Jo? A je mu to jedno, jestli to vidí 5 lidí nebo 10 a řeknou mu, hele, je to takhle, prostě jako nic nezlým, je to takhle. A on řekne ne. Jo? Tak tam vidíme, že tam někde ta blokace může být obrovská. Jinak s tou pomocí ještě mi napadl příklad. V Indii takový ten chlapík, co hodně experimentoval s dětma, já nevím, jestli to jeho jméno zapomenu, on tam dělal takový ty pokusy, že v nějaký zaostalý vesnici dal dětem ty počítače a nechal je, aby sami prostě dali počítače. Jo? A oni prostě nevěděli, co to je, ale oni to tam dali a oni to postupně objevili. A pak tam měli třídu, kde byl učitel, který vedl děti s počítačema a teď se dívali, jak to funguje, ty skupiny. A ukázalo se, že tam, kde je to vedení, ty děti jsou rychlejší na začátku, schopnější, ale postupně v čase se to nějak měnilo a pak začala být lepší ta skupina, která pracovala sama, jo, ale skupina, říkám, která pracovala sama. A pak klíčový rozdíl mezi skupinami byl, když se měl řešit problém. Náročná úloha. Děti, které byly zvyklé řešit všechno sami, normálně řešili dál. Dostali těžký příklad. A tam ta druhá skupina se obracela na toho učitele. To znamená, tady je důležitá úloha mentora, aby nevytvořil závislost na sobě. Přesně tak. To je zase jeho odpovědnost, kdy nejde o to, aby potom člověk furt chodil za mentorem a to je možná, jakoby, řekněme, ve skrytu té vaší otázky, že jako jestli potom člověk může, řekněme, cílem mentora je, aby ten člověk právě... Přesně tak. Dobrý mentor to tak udělá. Že nechce, aby za ním furt ten člověk chodil. No jasně, ale známe to, jak vždycky říkal Emma Ho, že jo, který tedy nedávno zemřel, buď na něj vzpomenu to hezky. Emma Ho říkal těm lidem, proč za mnou pořád chodíte? Už jste to všechno slyšeli tolikrát. Co furt jako chcete? A oni, no a ty to tak hezky říkáš, víš? Jo? A on už pak byl na ně naštvaný, jako... Víte, Emma Ho, připomeňme si ho jeho nejlepší odpovědí, jak se správně medituje. V Německu na kurzu, Němci. Jak správně meditovat? Zicha. A on, sežeňte si svícen. Trojramený, pětiramený a nejlépe 7ramený. A ten si strčte do prdele. To bylo Emma Ho. To je dobrý mentor. Česky vyšla jeho kniha Vítr v srdci, se to jmenuje? Vítr v srdci, no. Vítr tvého srdce, myslím. Nebo Vítr tvého srdce. Zemřel asi před měsícem. No, tak. Ještě nějaký dotaz dáme? Jo, já přemýšlím. Bylo půl, jo, to, co je to jedno cinknutí, říká, že je 9:30. Takže máme 2 hodiny za sebou. Už? Václav mi říkal, to bude 2,5 hodiny, to je strašně dlouhý, že jo? Já jsem mu říkal, to uplyne jako nic. To teda? No, 2 hodinky, podívej, už je dlouho. Tak co vás napadá do společného pole? Co tam mysl tam jako přežvikuje? Můžu se zeptat. Náš syn, když mu bylo asi 1,5 roku, tak se začal mlátit hlavou vozem, ale takže když jsme mu tam dali polštář, tak ho prostě dal pryč a nejradši měl dlažbu. Tak jako já už nevím, 1,5 roku nebo rok, pak jsme ho vzali nějaký paní léčitelce nebo šamance
tak ta říkala, že potřebuje lásku a že mu do té hlavy něco jakoby jde a že to z ní potřebuje dostat. Tak jestli vás jako nenapadá nějaký příměr nebo nějaká zkušenost, jak jsme se tady bavili o tom, že ty děti mají v hlavě něco z těch předchozích životů. A jak to bylo dál jenom? Pak to teda postupně jakoby odeznělo, nevím, jestli tam byl úplně ten impuls té šamanky, ale pak to odeznělo. No, boule na hlavě zůstala teda. Tak jako příběhu s různýma zraněníma, který člověk jako nechápe, který děti dělají jako stovky, tisíce. Spíše to o tom najít právě jako nějaký způsob, jak jako dodat ty zdroje. Jo? Jak vlastně jako poskytnout tomu dítěti nějaký prostor, kdy se cítí jako výjimečně bezpečně. To je jako základní potřeba dítěte, je cítit se bezpečně. Jo? A v tom prostoru jako třeba pozorovat, co se dalšího vyjeví. Jo? Že ten projev tohohle sebepoškozování může být výsledek samozřejmě sekvence něčeho, co mohlo prožít jako v minulosti. A jako dohledat to je skoro jako nemožný. A protože je to tak těžké to jako zanalyzovat, tak je vlastně jako lepší dodat jakoby ty základní jako potřeby, které toho dítě má. A když se jich jako dodá hodně, to je jako příměr s tím psem, jak jde ten chlapec, jo, tak se může stát nějaké léčení, kterému stejně nikdo neporozumí. Na rovinu nikdo neví, co se ve skutečnosti změnilo nebo stalo. Důležitý je, že se přestane dít ta sebedestrukce. To je jakoby ten cíl. Jo? Takže jako obecně jako v tom léčení jako ty duše a těla nervového systému je potřeba dodat ty zdroje. Takže třeba dobrý dotek, dlouhý kontakt například, nebo kraniosakrální terapie, výborná věc. Třeba v tomhle případě jo, s tou hlavou bych určitě to dítě jako vzal na kraniosakrální terapii. Jo? Protože tam se zasahuje jako do hlubokých úrovní v té energii, který nikdo nerozumí. Ale všichni ví, jak je použít, ty terapeuti, a prostě jako sloužej ku dobu. Například. Jo? To je jako obecný princip. A netroufám si říct jako takovou věc, jako rozebrat, jestli to souvisí s minulým životem a vlastně jakoby proč. Mě by spíš zajímalo, jestli se to povedlo uzdravit a ten symptom vlastně jako zmizel. Nebo se může třeba udělat rodinná konstelace. Tam může odhalit jako různý, jo, rodinný vazby, proč to dítě vlastně jako vyjadřuje nějakou bolest toho rodu. To je velmi častý. Protože to na sebe jako vezmou ty děti, nevědomky. Taky další jako krásná metoda. Jo, takže s tím máme jako celou řadu zkušeností, že se dají objevit věci, které jsou v tom nevědomí, dějou se a my nevidíme tu hybnou sílu, co je zatím. Tak třeba konstelace jsou skvělý jako způsob, který jako nezavání takovým tím, že jako někdo vezme virguly a řekne, je to z 8. života. Jo, když mu bylo 25, tak mu spadl džbán na hlavu. Jo? Jako já mám úctu k těm lidem, co mají schopnosti, ale zároveň velkou jako ostražitost, protože nastupuje ta mysl s tou interpretací. A když vám rodičům někdo tu verzi dá a vy jako přijmete a máte najednou to vysvětlení, tak jste jako by spokojený, že jste jako něco koupili a máte jako vyřešeno. Ale jako jestli to je fakt pravda. No, mu v 8. životě spadnul džbán na hlavu. Ale to. No je to... Jo, nevím, jestli jako jsem nějak jako odpověděl, ale je to o těch zdrojích vlastně. Jo? Než hledat skutečnou příčinu, je mnohdy lepší jako zjistit, kde jsou chybějící zdroje. A to bezpečí, láska, dotek, to, co to dítě vlastně primárně potřebuje k tomu, aby se cítilo dobře, jako zjistit, kde to nedodáváme třeba. Jo, kde jsme si neuvědomili, že jsme to zapomněli nebo nedodali. Nebo kde my sami jsme to nedostali. Nebo kde my sami to nemáme, přesně tak. A v podstatě to setkání s tou léčitelkou probíhalo tak, že ona ho jakoby objala, teď pochytla tu hlavu a jako dávala mu, řekněme, jakoby lásku, když byla 3 dny. A teď jsme tam byli asi 2x, 3x. A takže to bylo přes nějaký to obětí a podobně. No. Já to jako vnímám, že to je prostě takový jako bádání, protože teď si člověk říká takhle jako co bude dál, že zanechalo to v něm něco, nebo nepřeskočilo tam něco, nebo jako... No to je potom zase, když vám to běhá v hlavě, tak to je jako zajímavý proces potom pro vás, jo? Jako pro rodiče.
co vám, k čemu vás to jako zve, proč nad tím pořád přemýšlím, proč mám jako strach, jestli ho to nepoškodilo. Koho to ve skutečnosti možná poškodilo, možná to šokovalo vás, že se takhle jako ubližoval, ale to dítě už je dávno v pohodě, už to jako neřeší. Jo, o tom je dobrý si klást tyhle otázky vlastně, proč vy máte ten proces s tím a jak vy můžete dospět do toho klidu. Protože když vy jako rodič dospějete do toho klidu, tak najednou symptomy mizí. Jo, i u dítěte, často. Jenom jako hodně zpráv pro rodiče, často v nějakých jako projevech u těch dětí. No. Tak jo, to kamarád vyprávěl, lékař, že jo, taky jeho dcera, lékařova dcera, furt měla nějaký kašel. A on z toho byl takový trošku rozmrzlý, protože byl lékař, že jo, tak si říkal, nějak bych to měl vyřešit. A dcera furt se budila v noci, kašlala. Malá, malá holčička. A on pak šel do tmy, že jo, ve tmě pocítil obrovskou sebelásku. Aha. Lásku ke svý ženě, nějak vyšel změněný ze tmy. A jak byl změněný, tak jeho žena mu najednou sdělila něco, co v sobě dusila, a dcera přestala kašlat. Ten den. A už nezačala. Jo, ne. Bylo to pryč, protože ona maminku zrcadlila určitou její, jako její potlačení. Vyjevovalo to dítě. Velmi často to dítě vyjevuje nějakou jakoby nerovnováhu rodičů. Jo. Takže tam se dá jako první. Ale problém je, že rodiče, vždycky, když tohle to řeknete někde, že jo, tak řeknou, no tak to není přece moje vina. Jo, nebo maminka, teď já dělám to nejlepší, co můžu. Jasně, tam nejde o žádnou vinu. To je to, o čem se bavíme. Tady nejde o žádnou vinu. Tady je jenom o to, že je možný, že protože tady v tom dospělým se něco odehrává, nějaký neřešitelný vztek třeba, který on si nedovolí projevit, ten dospělej, protože prostě se to nesluší, to se nedělá, no tak to dítě třeba to udělá. Třeba, já neříkám, že to je, i když tam bylo právě odzvoněno, jo, že když tady děláme s těma autistama, že jo, tak on vždycky říká ten Michal rodičům dětí, který mají tyhle ty sklony, jako se sebe poškozovat, tak on vždycky jim říká, první, co udělejte, musíte přijít před to dítě úplně v klidu. Vy nemůžete přijít jako přímo z práce třeba. Nemůžete přímo tam vtrhnout jako s nějakým, tyhle, to dneska bylo něco teda. Jo. On říká, první, běžte se někde ke stromu, k vodě, vyladit. A když spláchnete, odevzdáte takový to všechno z té práce a z toho, co se stalo a lidi a kdo a co a to. A vy to fakt tam odevzdáte, předstoupíte před to dítě, tak se může stát, že s velkým zájmem na vás pohledne. Protože konečně jste tady. Jo, třeba. Takže těch možností je hodně. Bádat, ale jako určitě to, co říkal Václav, harmonizovat sebe. Nemůže pomáhat tomu dítěti to, že je nervózní ten rodič. A je nějaký neklidnej z toho. Co se děje? Co budeme dělat? Jak to vyřešíme? To je hrůza. On furt má. To není to, čím jako přispíváme k tomu. Totiž to pochopení toho ohromného potenciálu úzdravného toho vnitřního klidu, to, s čím dělá kraniosakrální terapie, to je klíčový pochopení. Já jsem to tady vyprávěl, maminka, holčičce byl rok, myslím, a něco, ona se opařila, ta holčička, a byli v Motole, v nemocnici, a lékaři trvali na transplantaci kůže. Maminka to nějak nechtěla, ale nebyla schopná jim jako odolávat odborně jejich názoru, takže bylo, ona měla nějaký zafačovanou tu ruku, že ve středu půjde na tu transplantaci, a ta maminka poměrně zoufale mi psala nějaký vzkazy, že prostě je v nemocnici, že jí nedovolí spát s tou holčičkou na pokoji, že ona jí slyší plakat z toho pokoje, ale musí být na chodbě, že se hádá s primářem a ředitelem nemocnice. Teď fakt nevím, jestli byla v Motole, aby mě někdo tady z Motola nevolal, co to tady šířím. Jo. Ale myslím, že to bylo v Motole. Takhle to mám v paměti. A že ona už je unavená, ta maminka, a že je vyčerpaná z toho všeho. Jo? A co má dělat? A teď mi to napsala, že jo? A teď co máte říct? Tak jsem jí napsal, zachovej hluboký klid a pevnou víru v sebeuzdravné schopnosti své dcery.
A ona mi napsala, ku podivu mi to pomohlo. Děkuji. A za pár dní mi přišla SMSka. Tak si to představ. Přijeli jsme na sál, odmotali obvaz a ruka je zdravá. Nedošlo k transplantaci kůže. Ta holčička to zmákla. Jo. Protože to je to, že mu dorostla ta noha. Když se vracíme, jako... Rozumíte? Ta mysl řekne, to nejde. Jo. No nejde, nejde. Já jsem teďka zase byl s Klemencem Kubim na jevišti, že jo, v Lucerně, který mu chybí kus míchy. A on chodí. A na CTčku tu míchu nemá. No to nejde. Ale vykládejte mu to, když on chodí. Tak mu jako povídejte, že to nejde. Že? A Klemens prostě chodí a učí to lidi, že jo? Učí tý svý sebe uzdravný metodě. A on tam říkal výbornou, on říkal, všechno řídí duch. To je potřeba pochopit. On to tělo se moc starat nemusíte. Od svého ducha dbejte. Pakliže budete dbát o svého ducha, duši, harmonizovat, tělo se srovná samo. Následuje. Jo. Ten Klemens je dobrý, že? Tak ono se mu to stalo, prosím, před kolika lety? On už před, já nevím, jemu bylo 33, teďka mu je 70, nevím kolik, 6. No, tak prostě docela dlouho chodí, no. A Klemens je ten člověk, který řekne, důchod neexistuje. Dokud budu pracovat, až to nepůjde, zemřu. No to je, tak, takhle on to má. Hotovo. Jo. Jaký pak, co pak? Jo. Proč tady budu jako vegetitňa? Ne. No to je chlapík, který drží dobrou notu. Tak, ještě máme 4 hodiny. Ještě jedna otázka. Když jste mluvil o těch rodinných konstelacích, tak já jsem třeba byla na nich dvakrát a fascinovalo mě, opravdu třeba jsem hrála někoho roli, si mě vybrali, že jsem někomu hrála maminku nebo to, a že skutečně jakoby se vžijete do té role toho člověka, který ho představujete. A který ho neznáte, že jo? Který ho vůbec neznám. Mluvila jsem vlastně jako ta její třeba maminka, a oni pak za mnou třeba přišli, říkali, to bylo neuvěřitelné, prostě to byla moje máma. Jak se to stane? No, to je krásný. Pro kvantového fyzika, krásná, skvělá otázka. Úplně super. Je úplně jednoduchý. Protože vy v ten moment, kdy přijímáte tu roli a souhlasíte s tím, že vstoupíte do té energie, do té role, tak vlastně jako přivoláte tu kvantovou variantu toho, ty osoby, a vlastně jako to můžete v tu chvíli jako zmutnit. Jo? Protože prostě to vyselektuju, teďko nebudu Václav, teďko budu Ondřej, jo? Rozhodnu se a vlastně v tu chvíli ten můj systém je schopný vlastně jako naladit se kvantově na něco úplně jiného, proto to funguje z hlediska fyziky a musí fungovat. Třeba byla jsem se nahodňána, která třeba už byla mrtvá. No? Jo, že jsem byla dělá maminku, která už třeba 10 let nežila. Přesně tak. No, zase v klasické dohodě to nejde. Není to možný. To je nějaká verze reality. Není možný jako zhmotnit energii někoho, kdo už nežije. Jo? Protože je zakopaný někde v hrobu. Ale tam leží jenom to tělo. Jo? Ale ten kvantový propojený rozměr, to pole, je prostě živý. I s těma mrtvejma. Prostě tak to je. Jo? Takže... Nehledě k tomu, že to v sobě nesou ty přítomní. A současně ano, je to v těch lidech, je ten genetický rodový systém obtištěný. Jo? Takže proto to určitě funguje. No? Díky. Samozřejmě, když to člověk zažije, že jo, tak to působí neuvěřitelně. Ale to jsou právě ty věci, které je dobrý občas zažívat. Jedna z možností taky je, že občas sami sobě dopřejeme nějaký zážitek, který považujeme za třeba nemožný. Jo, jakože třeba se chodí přes ty žhavý uhlíky. A to pořád ještě pro spoustu lidí je jako nemožný. Nebo vždycky tam přijede, že a část těch lidí to má jako, že to je blbost úplná, že oni asi nepůjdou, že tomu nevěří a tak, jo. Není to tak, že by všichni přijeli s tou samozřejmostí, jasně, jde to, my to známe, jdeme na to. A nebo pobyt ve tmě, nebo prostě nějaký otužovací systém. Zažít něco, co mysl původně, čemu se vzpírá ta mysl. To nemůžu vydržet.
ledovou sprchu. Nikdy. Rovnou na hlavu. Ne. Jo, a najednou, vůbec o nic nejde, ty vole. Jak to, jako nic se neděje. Protože jen ta mysl tam pořád jakoby klade tu překážku. Protože jsem si myslel, no, že... No, vzít do ruky pavouka. Nikdy. Ale velký dobrý. No prostě někdy se vystavit něčemu, co je pro toho člověka neobvyklé, vylézt na strom není špatný. Já jsem byl jednou v Brně, tam taková paní říkala, můžeme se sejít, prosím? Já říkám, ano, sejdeme se, jsme se sešli a ona, musí vám něco říct. Já třeba trávím celý den na stromě. A já říkám, to je úžasný, to je skvělý. A ona, myslíte? Náš podnikový právník říká, abych to nedělal. A já jsem jí říkal, prosím vás, a jak to ten podnikový právník jako zdůvodňuje? A ona řekla, že by mě mohl někdo vidět. Paní lezla na strom, byla na něm celý den. A podnikový právník, program, mysl, jo, hypnóza, nedělejte to. Někdo vás uvidí. Právník nechápe, že vás pořád někdo vidí. Jako kdyby vás mohl někdo jako nevidět. Jako kdyby někdo mohl být neviděn. Jedna z největších jako iluzí lidí je, že si myslí, že ostatní vidí jenom to, co oni chtějí. Jo? Že prostě rodiče si myslí, že tak, jak mluví na dítě, to je výchova. A nechápu, že to dítě vidí celého toho rodiče. Kompletně, ještě telepaticky do toho všeho, že? Tak to je hrůza. A to oni nechápou. Protože jak by to dítě vidělo telepaticky, když on ten dospělý už to nemá, tu schopnost. To dítě je telepatický jako prase, že jo? Je... No ne, to je... s tou nikam nepůjdu, že jo? S tou nikam nejdu. Okamžitě, přečteno, že jo? Hned. No. A tohle to si dopřávat. Aby ta mysl jako přímo... A nebo stačí cvičení připustit, že úplně pravda je obrácená. To je někdy těžký. Jo, jakože prostě tohle toho trvám na tom, hotovo, takhle to je a najednou cvičení mysli je. A teďka si zargumentuju naprosto opačný názor. Je to opačně, ne, nemám pravdu, je to takhle to je, ano, ano. A to už je cvičení, kdy ta mysl se stává pružnou. Protože ta nepružná mysl je problém, jo. Nebo dobrá otázka je, jak jsem na to vlastně přišel? Jo? Když se vlastně člověk začne sám sebe ptát, kde je ten důkaz odkud toho, to mám? Odkud to mám, proč si to vlastně myslím, kde mám důkaz toho, že to tak je. Jo? A začnete si klást takovýhle otázky, tak najednou začnete zjišťovat, tyjo, ale to je úplně vratký. To je úplně vratký, já vlastně jenom si to myslím. Já jsem o tom jenom přesvědčený a to je všechno. Ano, ano. A mám pocit, že je to strašně velká pravda, ale já jsem o tom jenom hodně přesvědčený a to je celý. Jednou byla debata v Českým Krumlově a tam byl vědec a říkal, slunce ovlivňuje život na Zemi z 87%. A já jsem se jako přihlásil a on říká, co? A já říkám, není to málo? A on, pardon, jak to myslíte? A já říkám, no ne, ty ostatní procenta tam dělá kdo? A on, no kdo? Já říkám, no já nevím, ale vy tady říkáte, že slunce z 87%, dobře, a ty ostatní procenta dělá kdo? A on mi řekl, a vy myslíte slunce víc? A já jsem mu řekl, 100%. Kdo jiný by to řídil než slunce ve sluneční soustavě, já to nechápu. A on, a teď to byla ta prdel, jo, že já to udělal samozřejmě ze srandy, že? Protože já miluju ty procenta, když někdo říká, že to je že 65% vždycky. Ale to je spočítaný jak? No jak to je spočítaný, no prostě. Takže to mě tehdy hodně pobavilo, jak rychle teda vědec člověče odpad. Já jsem... No ne, kdyby on řekl, no zbílá procenta jsou Země, atmosféra, Jupiter, já nevím, něco, měsíc, tak bych si řekl, jo, tak on to nějak má, ale on to ani neměl nějak. Měl jenom, že slunce z 87. Procent ovlivňuje. Vždycky to, ta mysl, jak touží potom vysvětlení, že jo. Argument, vysvětlení, máme to. 87%, to zní dobře. Už tomu rozumíme, víme, jak pak, to. Máme to. 87% slunce, dobře. To si zapamatujeme, to budeme říkat. A když řeknete, slunce zná každého člověka osobně, no tak to už se lidem nelíbí.
A jak by jako mohlo? No a jak by nemohlo? Slunce je zde přítomno. 24 hodin denně? Tak jak by mohlo neznat jako lidi? Jak by to mohlo dokázat, že by je neznalo? To je totiž to, jo, jenom jak ta mysl pracuje. Maigret to má krásný v té knížce, v té Anastázii, že jo, kde přijede ten tatínek za tím synem pětiletým, který vyrůstá v tajze. A poprvé mluví s tatínkem. Ona, ta maminka, ho nechce k němu pustit, že jo, aby ho nekontaminoval tou myslí obchodnickou. Tou, jo. Ona s ním splodí toho syna, toho tam pak vychovává medvědice, vlčice, že jo. Je to pěkný. Přijede tatínek, poprvé může mluvit se synem. Volodě, umíš číst? Umím, tatínku. Tak něco přečti. A on začne číst z mraků a ze stromů a z ptáků a z rostlin. A čte z toho věty. A ten, aha, tak to bylo. Myslím písmena, jestli umíš číst. A on, jo, umím, naučila mě maminka. A on, mám pro tebe knihu, Volodě, já ti něco přečtu. První lidé žili ve veliké nejistotě a v obavách z nedostatku potravy. Muži se snažili něco ulovit, ženy hledali sběr nějakých rostlin a ten syn říká, promiňte, tatínku, nevzniká obraz. A on mu říká, jak nevzniká obraz, Volodě? A on říká, proč ti lidé žili v obavě z nedostatku, když žili uprostřed těch potravin? Nebo byli slepí? To je ono. To je ta mysl, která ještě vnímá ten celek. Jak by se nějaký tady báli lidi o potravy, když kolem nich skotačili hejna? Čeho by se jako báli, jakýho nedostatku, jak? To je konstrukt mysli moderní, která konstruuje nesmyslný svět minulosti, který tam nikdy nebyl. A projektuje do toho svůj strach jenom. Moderní. Čo? To je ta sranda. Jak říkal Chodorovský na své minulosti, musíme neustále pracovat. No ne, jo? Víte, ono. No to je pořád to stejný, jo? Ale to děkuju ještě za to, protože vlastně většina lidí žije svůj návyk. Každý den je nějakých třeba 80%, je vlastně to, co jste dělali minulý den. Takže minulost. Ale to je program, to je v té mysli. A vlastně ta, jako ta přítomnost, ta čirá přítomnost je jako opravdu strašně malý procento v běžném životě člověka. A to je vlastně jako odpověď na to, proč se jako těžko mění ty životy, protože vlastně my jako máme ten program z toho minula, ten návod, jak máme žít a fungovat a co máme dělat. No a protože nic lepšího není, tak vezmeme to, co bylo. A v tom vlastně člověk je takhle jako funguje, my podléháme tomu návyku. A to je jako princip mysli taky. Aby jsme jako přežili v tom světě, aby to bylo jako jednoduchý, tak máme jako vlastně návyky. Ale jako praktikování té přítomnosti přináší rozlomení toho návyku. To je jako jo, to je najednou ten přítomný okamžik jako nabídne úplně jiné možnosti, které jako celou dobu tady jsou, ale my jsme si je nevybrali, protože návyk říká teď tohle, teď támhle to, teď mysli, reaguj takhle, dělej tohleto. To dává smysl, pokračuj v tomhle. Jo? A to je vlastně ta minulost. Vlastně většina lidí žije pořád jako z minulosti. A vlastně o tom ani neví. A proto to programování vlastně nevědomí je vlastně jako z té minulosti. Jo? Snaží se jako žít život, po kterým toužej, ale vlastně ta jistota je pořád v té minulosti. Jo? Mít tu jistotu. A zlomit minulost můžete jenom tak, že jako vstoupíte do přítomného okamžiku. Jiná jako možnost není. Změnit svůj život je jenom možný tady a teď. V nějakém jako přítomném momentě. Jo. A tohle to jako, když se lidem jako říká, tak oni jako se s tomu strašně brání. Že to není pravda, že to není minulost. Víte, já to mám teďko tady. Já to mám teď tady, to mám teď, to se mi děje teď, to mám to myšlení teď. Já říkám, ale jak to, že ho máš o týden, máš o měsíc, máš o 5 let. Ale furt je teď, že jo? Ale furt je vlastně stejný. Jo? Takže vlastně tohleto, to je jako krásný. Lidi žijou vlastně ze svých minulosti a proto je většina lidí jako nespokojený. Jo? Protože vlastně oni jako jsou navyklí na to, co znají, co jim ta mysl jako furt předkládá, furt si to jako potvrzujou, tím, že žijou pořád stejným způsobem, takže si furt potvrzujou tu starou verzi. Takže vlastně postupně uvadá možnost změny. Není dostupný to, že by to taky mohlo být jinak.
a ta jako průměrný člověk, takhle funguje. Hlasí se Emma Ho o slovo. On vyprávěl, že co mu změnilo život. On jel v autě a najednou na přední sklo se mu začal promítat jeho život. Tak on zastavil to auto a koukal se. A tam běžel jeho život a běžel budoucí život a až do smrti mu tam proběh život. A on tak na to koukal a říkal, no tak přece teďka to nebudu ještě jednou žít. Tak budu žít něco jiného. Dobře, on viděl takový ten logický svůj život. Jak něco zdědí, potom tátovi bude dělat, to, já už si to nepamatuju konkrétně, ale takovou tu logiku, tu živnost, že jo, tu jistotu, jak to bude do té smrti. A tím, že to uviděl celý, protože tak to je jedno z cvičení té mysli může být, že si člověk představí, jak bude vypadat jeho celý budoucí život až do smrti, když bude pokračovat ten minulej. Jo, a teď si to představí. A teď si řekne, tak pozor, jako, chci to žít? Vždycky jsem říkal lidem, když jedli léky, jo, takový ta léky na dlani, že jo, a já jsem říkal, jako, proč to jíš? A ten člověk mi řekl, no, abych se uzdravil. A já mu říkám, a chceš tohleto dělat až do smrti? A on řekne, no to ne. A já říkám, no a když s tím teda chceš přestat? No, až se uzdravím. A já říkám, takže dávaj ti pořád méně a méně léku a slabší a slabší. A on řekne, ne, silnější a víc. A klidně to takhle říká. Klidně to přeříká a neslyší, co říká. Jedno z cvičení mysli je poslouchat, co říkám. Tam, kde můžete sama trénovat, to, co říkají ty toltéci, mluvte do zdi. Jděte ke zdi a mluvte do zdi. Do zdi se mluví proto, protože zeď nepřerušuje, neskáče do řeči, nechytá za slovo, jo? A vy klidně můžete vykládat. A povídejte o sobě, o světě, o lidech, o spravedlnosti, nespravedlnosti, dobru, zlu, povídejte. Mluvte do zdi. A najednou to uslyšíte. Protože když si povídáte s lidma, tak to neslyšíte. Oni vám něco říkají, oni reagují. Tam je zase nevýhoda toho jako druhýho, jo? Že neustále se generuje ten hovor. Jako. A tam jste sami a mluvíte do zdi. A najednou si můžete říct, proč tohle vlastně říká Merdek. Kde jsem tohle vzal? Jo? Odkud tohle já mám? Proto, že tady tvrdím takovouhle blbost. Když se mi to nelíbí, to, co říkám. Proč to teda říkám? Proč tady povídám o světě, který nenávidím? Proč vykládám něco o světě, který se mi nelíbí? Proč žiju život, který mě rozčiluje? Proč to dělám? Jo, a to můžu si uvědomit najednou v klidu u té zdi. Když si povídáte tohle, že jo, tak tam někdo, no to víš, to je takhle, tohle, tamhle. A teď už všichni melou něco. A najednou ta samota je pro tuhle tu situaci skvělá. Protože tam nikdo není, koho byste mohli obvinit, že vám něco jako vnutil. Nikdo tam není, na koho můžete hodit to, že, no, on mi to řekl, no, takže džbán mu spadl na hlavu. Nikdo tam není. Jste tam vy a mluvíte, to zdi. A to je dobrý si někdy dát. Protože velice málo lidí dneska už, jednak málo mluví na hlas, jako, jsme se o tom někde rávno bavili, že už málo lidí čte na hlas texty, jo, že vlastně za starých dob se četlo pouze na hlas. Když se něco četlo, se četlo nahlas. Ve skupině se čtlo a to se jako prožívalo, komentovalo, zkoumalo se to, tak se to dělalo. Dneska to. A je tam málo toho a proto právě se mluví nahlas do zdi, ne že se honí myšlenky v hlavě, který tam, jak jsi to říkal, ani buď to nezachytíme všechny, nebo nějak to tam postavíme. Prostě to teďka povídáme. Větu po větě. Co si opravdu z hlouby duše myslím? A teď to slyším. A můžu si říct, vyhovuje mi to? Je to prima? Vede mě to ke štěstí? Je to něco, co mě jako uspokojuje? A nebo je to celý divný nějaký? No a to je ta možnost taky. Jak tu mysl procvičovat. Všimněte si, jak děti snadno mluví sami k sobě. Jak si povídá, jak něco mluví, jak si hrajou, teď tam něco vykládají, pořád je slyšíte, jak tam něco švitořej.
jo, tam, co tam děláš? A on jo, a tohle to jsme mnohdy ztratili, jako v dospělosti, protože prostě takhle vypadá blázen, že jo. Blázen bude tady říkat, nazdár, ahoj, jak se máš? Jo, já se mám dobře, jak se máš? A hele, nalej do mě něco, dobře, hned to udělám, díky, děkuju, jo. A to si jako řekneme, tak to je cvok. A normální je... To je zajímavý taky. Když se rozvídete po těch lidech, že horší jedete někde. To je 90%. Nebo možná 99. Nebo 110. Pane Bože. Tak co, máte ještě otázku na Václava? Už nám sice odzvonilo, ale máme to poslední dušičko. Můžu jednu otázku, protože jsme zmínili, že chudoba v lidech vyvolala obavy. Ta chudoba, říkal pan Dušek. A ještě další věc, která vyvolává obavy, je právě konec tohoto fyzického stavu. Tak mě zajímá z vašeho pohledu, z vaší zkušenosti, z praxe i ze studií, jak vnímáte tu transformaci duše. Jako jestli konec života. Jakoby konec života, ano. Že já to neberu jako konec života, ale dejme tomu většina lidí, jo, konec života prostě. Jo. Jo, protože duše je nezničitelná, že jo? Je to tak, nebo se mýlím? No to si odpovíte asi sám, jestli se mýlíte. Jako, já s váma souhlasím, duše je nezničitelná. Jednak z mojí osobní zkušenosti, ale dokonce i věda musela připustit, že je tady něco, co je jako nesmrtelný, co je nezničitelný. Protože na to už strašně moc jako reálných důkazů. Jo? Takže dobrý vědec řekne, že ta duše je nezničitelná a že je něco za fyzickým tělem, protože už je na to tak strašně moc důkazů, že to prostě nejde popřít. Jo. Už to prostě nejde popřít. Takže za mě určitě fyzické tělo jako není to jediný hlavní, co máme. Jako, jo. Protože mám celou řadu z osobních zážitků a jiných zážitků, které to potvrzují. Takže velmi jednoduchá odpověď. Souhlasím s váma, duše je nezničitelná. Na té kvantové úrovni mě zajímá ta odpověď. No a na té kvantové, no jasně, protože se třeba, že jo, jsou nový experimenty, které potvrzují jako zvláštní věc, že třeba dva vyslané fotony dřív se považovalo, že se jako nemůžou ovlivnit. I když je třeba jeden na druhé konci planety Země, tak oni jako o sobě nějak ví. A vlastně jako technicky není možný zajistit interakci, která je maximálně, ani rychlostně, aby se nějak ovlivnili. Takže je tady něco, co je jakoby nefyzickýho a třeba tenhle experiment to jasně, jako jasně potvrdil, že jako tyjo, fyzická rovina je jenom jedna část. Je tady něco nehmotného, který se chová úplně jinak, než my si můžeme jako myslet. Takže to je třeba jeden jako ze závěrů, který to jako vlastně potvrdil. Že to pole je jako vlastně nekonečně rychlý třeba, jo? Že je jako nefyzický. Ne, to vůbec není o rychlosti. To přece vysvětlila ten aspekt, fyzik se jmenoval aspekt, mně se líbí jeho jméno. Aspekt. A aspekt se zabývá tímhletím pokusem těch jako vzdálených částic, který jakoby vlastně paralelně komunikujou, chovají se stejně, ve stejnou chvíli, jakoby nemůžeme říct, že jedna reaguje na druhou, protože to probíhá paralelně. A on řekl, že ve skutečnosti to je jedna částice. Že my pouze ji projektujeme jako dvě. A přirovnal to k příkladu, který mě hodně baví, že máte akvárium, v něm je jedna ryba a vy dáte jednu kameru z boku a druhou ze předu. A vy vidíte dvě ryby na dvou obrazovkách, které se pohybují paralelně. Ale on je to jedna ryba. A ten aspekt řekl, ve skutečnosti to je jedna částice. Ale my ji projektujeme jako dvě. Ale sledujeme tu jednu. Což je pro nás obtížný jako si představit, jak to, když tam jsou dvě. Tady taky vidíte dvě ryby. Tady máte obrazovku, prosím, koukejte. Kolik vidíte ryb? Dvě? Podívejte, ty dvě ryby, jak reagují úplně stejně. To je fantastický. Jo, kdyby vám někdo řekl, že ty ryby žijou každá někde jinde, tak je to úplně... Ale to je ta zvláštnost toho, jakým způsobem my rozkládáme a skládáme zpátky realitu. Protože to je to přece to největší tajemství. No. A ještě k tomu jako dodáme, pak je celá řada jako věcí, které třeba u té fotosyntézy nikdo tomu nerozumí, že tam je jako něco,
nejenom ty chemikálie, nejenom jako vlastně ty sloučeniny, který je přítomný a který jako umožňuje, že ta fotosyntéza jako běží. A to něco je to nedotknutelný pole, který jako utváří to, že se to může dít. Jo, tak to je jako z hlediska té fyziky by se dalo říct tohle. Jestli můžu se ještě zeptat jednu otázku? Pardon. Můžu ještě jednu otázku? Mě zajímá, jestli jste se někdy setkal s lidma nebo s člověkem, který se zabývá vědomím jako veličinou. Tak to jsem se nesetkal, protože mi to jako z hlediska fyziky nedává smysl, jo, jako veličina. Ještě se teda zeptám. Jo, jestli máte někdo otázky, já dám přednost. Jestli ne, tak můžeme další otázku. Už jsou už třetí. To jsou taky hezký programy mysli, ne? Jako, má někdo nějakou otázku, jinou nemáme, ale ten už má tři, tak to jako... Jestli je možné, že vědomí je nosná matrice pro všechno, co známe. Jestli, nevím, jestli to říkám správně, tu otázku, ale zajímá mě, jestli pokud by byl vědomí veličina, tak protože my jsme schopni jako lidi najít nejmenší částice, ale to neznamená, že to je nejmenší částice. Mm-hmm. Že jo? Protože tento proces může probíhat vlastně neustále. No a mě zajímá, jestli zhluky vědomí, jako čím větší jsou zhluky vědomí, tak to vytváří hmotu, kterou my vidíme. Jako víte, na co se ptám, jako, protože já sám nedokážu formulovat otázky. Ale prostě jestli existuje pouze vědomí a hotovo. Přesně tak. Protože tím se dá hrozně snadno vysvětlit jako mnoho věcí, které fungují i na té kvantové úrovni. Je prostě vědomí, který jako takzvaně kolabuje do nějaké události. To je jakoby ten terminus technicus. To myslíte tím zhlukem. To je jakoby ten zhluk. A buď to, když to vezmu na lidské tělo, prožívám fyzický věm, nebo emoční, nebo myšlenkový, mentální, nebo nějaký supramentální. Ale zatím vším je pořád to vědomí, který to umožňuje, že se to vůbec jako děje a já to prožívám, že se to jako uvědomuji. Proto je vědomí jako jedno velký nezměrný vědomí. Jo? To je jako, jinak by to bylo strašně komplikovaný, ten koncept kolem toho. Jako, jo? Otázka spočívá v tom, jestli existuje vědomí a pak já, anebo existuje to vědomí, který tvoří mě. Oboj. Oboj, jo. Jasně, to jsou já mám spoustu otázek, abych se protože vědomí... Vědomí má zároveň jako celou řadu vrstev. Takže vy se můžete identifikovat s vědomím já jako své osobnosti, nebo s nějakým vědomím já svojí nějaký hlubší úrovně, nebo nějaký úrovně vědomím já, který jsme jako my. A pořád je to nějaký organismus, který mu můžu nazvat já. Jo, takže to vědomí má různý úrovně a vrstvy. A to, na kterou tu vrstvu se jako zrovna zaměříte nebo naladíte, to je otázka té volby. Takže můžete jednu situaci prožívat já jako osobnost a třeba se cítit ukřivděně a na tu stejnou událost můžu prožívat jako já jako duše, která to nezaujme, tě pozoruje, že třeba někdo někoho zabíjí. A nemusí to se mnou dělat vůbec nic. Jo? A nebo to můžu prožívat já jako planetární vědomí a řeknu si, tam vidím jenom nějaký pohyb, příklad. Jo? Takže ta volba je vlastně na tom vědomí. Ta poslední možnost je, že vlastně pozorujete i sám sebe ve fyzické formě? Třeba. I to je jako zase jiná úroveň vědomí. Přesně tak. Jo, to znamená, že je úroveň teda osobní, jakoby společenská. A pak, dobře. Děkuju. Může to být nekonečně mnoho. Ale naše mysl se to potřebuje nějak vyznat, tak je potřebuje nějak spočítat a kategorizovat. To je přirozená potřeba mysli, to je jako v pořádku. A je těžký opustit koncept, že se v tom nejde vyznat. Pro mysl to je jako smrt. Zlo nevyznáme. Co budeme teď dělat? Jsme ztraceni. No. Otázka, že jo? No, přesně tak. A ta odpověď je, nerozumíme tomu, ale pořád jsme a je nám dobře. A jsme v tom čirým bytí. A to vlastně stačí, ne? Nebo? Nebo potřebujeme všemu rozumět? Nebo k čemu nám to bude, když všemu porozumíme? Stejně zjistíme, že jako jsme zapomněli být. A
to je odkaz i té kvantové fyziky, jako vrať se k tomu vědomí a prostě kultivuj to bytí. Každý den aspoň nějaký čas. Nedefinovat v prostoru? Ještě jednou? Nedefinovat. Jako nedefinovat v prostoru? Protože definovat v prostoru mě nutí k myšlení vlastně. No, to už je o té mysli, ale když jenom jste v tom čirým bytí, tak nepotřebujete nic popisovat ani definovat. Tak jenom jste. Takže rovnováha mezi tím? Když jenom jste, tak už vás žádná myšlenka nenapadne. Protože právě je dobré slyšet i ten druhý význam toho, že člověka ta myšlenka napadá. Jo? My to někdy neslyšíme, že to je tam řečeno. To mě napadlo. My si myslíme, že to je dobrý. Hele, teďka mě napadlo. A my nechápeme, že nás to napadlo. Že jsme napadený. Napadený myšlenkama. A když jste třeba ve tmě, že jo? Tak v té tmě se stane po těch několika dnech, že ubyde těch myšlenek. Oni se tak jako začnou tak líně rozplývat. Nebo tak jsem to měl já. A pak jako přileze myšlenka. Tak jako vleze. A jak to by, já to tak fakt vnímal, jako že připlula jako ryba a postavila se takhle jako proti mně ta myšlenka. A já jsem řekl, běž pryč. A ona nás odjela. Protože, a tam jste si mohli uvědomit, že my vyživujeme tu myšlenku tou svou energií, tou pozorností. Oni lezou, jejich denně strašně moc myšlenek, lezou do hlavy, tyhle, tamhle, tohle, co tyhle, ty noviny, tam četli, ty psali, tento řek, viděli jste, to se na ně možný, zase rozhodli, Ježíši Kriste, co to tady, tohle zdražovat. No a najednou v té tmě tohle všechno se jako postupně rozplývá. A najednou zbývá taková zvláštní esence. A ta esence je, že potom vy opravdu třeba zvažujete myšlenku, jestli se napijete nebo ne. Jo? Myšlenka je, co kdybych se napil. A teď probíhá proces zvažování, uvažování. A pak se třeba rozhodnete, napiju se. A já jsem to dělal jako lenochod, že jsem vždycky takhle jako pohyboval tou rukou pomalu, postupně. Já jsem věděl, kde je ta láhev, že jo? Kam jsem si ji dal, na poličku. Mnohem pomalej jsem to dělal, jo? Já vás tady nechci zdržovat. Pak jsem uchopil tu láhev, že jo? No a pak jsem se napil. A tam právě v té tmě můžete zažít to, co to je, že ty myšlenky, jako že opravdu tak jako bloumají a jenom vlastně chtějí, aby jsme si jich všímali. A tím taky jsem si vysvětlil to, proč můžete být unavený, když hodně přemýšlíte. Protože jinak to nedává žádný smysl. Co by mě jako mohlo unavit na přemýšlení, než to, že já tam tu energii dávám těm myšlenkám a oni si ji berou. Protože jinak není žádný důvod, co by mě na to mělo unavit. Naopak, když ty myšlenky nemáte, tak nejste unavený. To je jeden z jevů, průvodních jevů, proč to má smysl trénovat. Protože nejenom, že vás nic nenapadá, ale je vám skvěle. Jo? A najednou, ha! A teď ta radost. Nějaká myšlenka? Žádná. To je, myslím, takový krásný závěr. Celý tady Dušeka v tom v divadle Kampa. Žádná myšlenka. Tak děkujeme moc, že jste přišli. Václave, 2,5 hodinky. Děkujeme vám za tu mnohaletou
tady přízeň a co vodu? Jo, klidně. Jo, jo, no asi jo. A 9. prosince Levitův mlýn, nebo Velký mlýn Praha, dá se to najít pod Velký mlýn, když si napíšete. A zítra tady o koních, povídání s Martinou Pražákovou. Kdyby někdo 15. listopadu Sokratova obhajoba na lávce, 13. prosince Lívanec, Horní Bezděkov. Mějte se krásně.